Tak, dobrý den ve spolech, po dlouhé době u něčeho jako pracovního streamu. Trochu stlumím. Tak, máme se. Odpokud se, ahoj. Zdravím vás všechny. Tyjo. Dneska si dáme takovou menší přípravu na něco, co jsem se rozhodl, že udělám z toho nakonec spiknutí na pátek. Patrik, ano. Protože se dějou věci, které jsem si myslel, že jako trošku jsem jim nahrál, ale nevěřil jsem, že se úplně stanou a stalo se, takže zábava. Pekelný kozel vysílá, přesně tak, za Feli, je to skutečně tak. Jak samozřejmě mě všichni dobře znáte, já jsem samozřejmě velký, těžký satanista. Ať to znamená cokoliv, je vždycky zábavný vidět, jak jsou lidi označovaný za to a ono, a kolikrát chybí jako jakýkoliv, co to vlastně reálně znamená, že? A dneska se podíváme teda na zajímavou věc, která se odehrála tuším včera v reakci na moje video o fénech Pavla Zítka, kde jakýsi člověk vysílajíc přes jeho profil a tuším i na té televizi Československo, nebo se to jmenovalo Československo TV, tam hodil analýzu toho, že jsem satanista, tak se na to podíváme, protože ten důvod je absolutně super. Tak si dáme takovou menší analýzku. Já jsem se na to samozřejmě připravil. Tričko teda si můžete všimnout, teď mám jiné skryté poselství dneska na svém tričku, co to asi znamená, co jsou ty veverky, nějaké oběti na nás chystá. No, takže to je jedna věc. Druhá věc je, že jsem si vzal tematický hrníček, takže dneska budu pít z čistě satanistického hrníčku. Protože samozřejmě, jak už padlo na tom videu, na které se za chvilku podíváme, je tam nápis Two steps from hell live. To znamená, že dva kroky od pekla živě, takže satanismus. So much fun. Pro ty, kdo si toho nevšimli, prosím vás, včera večer na Discordu, náš Discord, když tak bude linkovaný, tuším v popisku vždycky, pro záznam, tak v roomce Headhunting jsme narazili na právě to video, který si pustíme a rozebírali jsme jako jeho obsahy, pustíme, máme nějaký zkrácenou verzi, takže linky pro záznam, když tak na YouTube budou dole v popisku, as usual. Jahodak si Věro, Eli, Spejmek, OpejTH, Hermy, Krimione, Čaušni, Čaušni, Korvusy, ahoj. Proč satanismus? Já jsem si čítal včera komentáře na Facebooku pod videem o žabičce. Jo, tak to je asi jiná věc, jako pod mým videem, jo, to se taky stává. Hele, rovnou se na to podíváme. Tak, tady je to celý video, já koukám, že mám trošku posunutý stůl a kameru, takže tady uvidíte jenom kus mé hlavy, ale to se zase tak asi nevadí. Tak tady je to video, celý link, má to hodinu 18, tím, že to má jít o jakýsi jako rozbor politických a všech dalších událostí na Československo TV, jo. Mimo jiné, ono tam pocit, že to původní video nebylo to linkovaný na to Pavel Zítko prezident, já se ani nejsem jistý, já mám pocit, že teda byly dva zdroje, možná to bylo převzatý, já vlastně nevím. A tady máte, jo, hraje s námi Lubomír Zaorálek hru, v poslední době byl kritikem politického systému miliardářů, blablabla, že jo. Chcete změnu dle nacistického nového světového řádu? What? Možná se na to podíváme. Aspoň na kusy a pak se podíváme na tu relevantní část, která tady vidíte, že už jsem hrdinou toho videa. Jej. No, Mezinárodní měnový fond chce financovat Ukrajinu, Zelenský v USA neuspěl s finanční podporou, blablabla. A pak tady máme jeden z finálních bodů programu. Satanista dehonestuje Pavla Zítka, který má na tričku satanistický symbol s nápisem v angličtině Two steps from hell live. V češtině dva kroky od pekla živě. Tak. No. Nejhorší na tom je, že lidé, kteří nevědí, tak je čeká ještě nějaký překvapení, ale prostě spousta lidí jako tuší, že možná vědí, že jsem dlouholetý fanoušek orchestrální kapely Two steps from hell, která měla po druhé v Praze koncert. A já jsem si vzal schválně na spiknutí tričko z jejich posledního koncertu, to je logo jejich posledního koncertu, kde je vlastně vytvořená bičí hlava z různých jakoby not a nástrojů a tak dále s logem toho koncertu, který si můžete vždycky pořídit jenom na tom koncertě, společně s jejich hrdíčkama. A já jsem si ho upřímně poprvé to tričko vzal na spiknutí, počkej, abych se měl možná přihlásit, já si přepnu účet asi. Nebo víte, co můžeme prostě jít normálně na můj kanál, že jo, tak. Já jsem si poprvé to tričko podle mě vzal schválně, protože já jsem si dělal, že jo, dress code, že mám prostě černý trička, jo. Prostě černý trička, vidíte, že to mám v tamile všude, že prostě budu nosit černý trička, občas jsem si vzal trošku jiný, občas jsem si vzal tady to tmavě modrý, nebo egyptský a tak. A myslím si, že tady jsem měl poprvé
Ne, tak to nebylo tady. Tak kde jsem měl? Někde jsem si tematicky schválně vzal právě to tričko s tím bejkem a říkal jsem si, a třeba někdo, že by to bylo tady na QAnon. Jo, na QAnonu. Na QAnonu, protože tam šlo o satanismus, mám poprvé to tričko s tím tím, jo? S tím bejkem. A říkal jsem si, jestli se někdo ozve, protože jo, satanistický pedofilové, tematický to je. Takže jsem se rozhodl, že to tam, že si ho párkrát vezmu a uvidím, jestli se někdo ozve. Ovšem jsem samozřejmě absolutně neočekával to, co mělo přijít. Myslím, že tady se někdo neozval. Mně se strašně líbí, jak YouTube se snaží mým videím dávat kontext ohledně Wikipedii. Jakože já vysvětluju, v čem je ten problém hlubšíma zdrojima než je Wikipedie. Vážně si YouTube myslí, že fixnout moje video jako o Wiki je ten způsob? Jesus Christ, tady ta platforma, ty va. Ach jo, no dobrý. Takže jsem to udělal ještě několikrát, vidíte, 2 měsíce zpátky už jsem to měl. Dokonce jsem chtěl nakonec, jako do té posttitulkové scény, co dělám, dát něco o tom tričku a myslím, že jsem to nakonec neudělal. To je hrozná škoda. Protože se ukazuje, že by to možná mělo smysl. Jsou to satanisti, posluchač satanisty. A ano, až na to, že když se jenom na sekundičku zamyslíte nad tím, co to jako znamená, ty 2 kroky od pekla, jenom si dejte jako malilinkaté myšlenkové cvičení, co jsou 2 kroky od pekla. Nechme to vstřebat, jo? Nechme se nad tím trošičku, jako kdybyste chtěli použít mozek třeba, jo? Tak jako máte různá pojetí, že jo? Třeba toho, že máte peklo, máte očistec, máte nebe, že jo? Takže můžete udělat 2 kroky od toho pekla a nejste v pekle, ale jste kde? No, už tam skoro jste, no jste v nebi, ty vole. Že to je nebeská muzika, že oni mají úžasnou hudbu, která je prostě orchestrální, která je, ano, někdy může působit jako drsně a tak, ale zároveň je velice povznášející a jako řada jejich skladeb je vyloženě založená na jako v podstatě názvově minimálně na mytologii, že ve stylu jako andělů a prostě nebe a Eldoráda a rájů a takhle, že takže jako a lidství a tak podobně, takže jako kdybyste hodně chtěli, tak to můžete udělat. Samozřejmě teďkon teda možná bychom se měli, jak přiložili to live, já no, oni to přiložili celý, protože nemají tušení, možná kdybyste udělali jako druhou zajímavou věc, jo, úplně teďkon zkuste se nad tím zamyslet, co kdybyste si to vygooglili, uděláme myšlenkový cvičení, jo, prostě otevřeme nový okno a řekneme 2 steps from hell life. Jo, klidně. Co to znamená? Tak se na to podíváme. Tady to je skutečně official website, jo. Live, jo, to je nějaký koncert tady. Heart of Courage, jo, aftermovie, no dobře, tak se na to podíváme. To skoro vypadá jako webovka. Aha. Oficiální stránka, to vypadá jako nějaká hudba, že by to byla hudba. Wow. Možná to bude fakt hudba. Tady máme popis té kapely, kdy to začalo a jak to funguje. No jo, no. Tady máme dokonce i nějaký koncert. Hele, 2 steps from hell live. Jo. Koupte si lístky. No, je to koncert samozřejmě. Takže je to docela zábava, no. Ale teď se pojďme spíš podívat a pojďme se spíš podívat na to, co to reálně v tom videu říká. Já upřímně, než se podíváme na tu moji část, já bych si dal trošičku kontext, protože já tady říkám, já tady z toho chci dělat spiknutí. Tak možná se aspoň trošku podívám, co to vlastně je to video, jo. Víme, že to je nějakých 1.07.1.06. Já jsem si stáhnul i ten výstřižek, co mi udělal útro z toho videa, abychom se nemuseli koukat na, abychom měli ucelenou tu pasáž. Ale pojďte se podívat teda, co to vlastně je, ať víme, do jakého zpravodaje na Československo TV jsme se dostali, a pak se můžeme podívat možná na nějaké komentáře. Jo. Wait. Slyšel jsem kliknutí myši a skutečnost, že je to natáčený na mobil přes YouTube, ta hymna, nebo? V pohodě, produkční kvalita může být různá. Ok, asi bychom měli stát. Ještě to zní z jedné strany, kdo máte sluchátka, tak to slyšíte dost nepříjemně. Mám mobil obrácený na obrazovku, ano, je to tak, no. Takže to má být jakoby z mobilu natáčený, anebo streamovaný, to byl asi stream, ne? Tohle to bylo vysílený živě, to byl stream. Takže oni streamujou z mobilu a nejsou ani schopní streamovat přes jednoduchý program, který se dá kdekoliv stáhnout a vložit tam prostě hymnu nebo ji pustit do pozadí, aby to bylo kvalitnější. Tak to je dobrý. Bude tam i slovenská část? No. Dobrá otázka. Měla by být, že jo? Technicky za to by asi měla.
Takže čekáme na Tatrousa blízká a hromy divobiju. Tak co bude tam? No logicky, že jo? Je nám taková technická, není tady to vlajka České republiky? Jakože České republiky. Nemělo Československo jinou vlajku? Tak jsem úplně sám sebe úplně zmátl. Nemělo. Aha, my jsme měli... Já jsem měl za to, že tam něco bylo navíc. Tak možná ne, máte pravdu. My jsme měli stejnou vlajku. OK, OK. Jo, jo, já jsem asi jestli vybavil nějaký starší verze, v pohodě. Dobrý, dobrý, v pořádku. Poslechneme si jednu. Ve znaku byla hvězda. Znak bliny, já máš pravdu. My jsme to ukradli, hajzlové. My jsme si to nechali, kámo. Dobrý, dobrý, dobrý vědět. Možná jsem si pamatoval nějaký ty starší vývoje z první republiky, ale... Státní hymnač, OK. Jo, OK, v pohodě, teď jsem zaujatý, nebo zajímá mě, počkej, to pustil znova? Zdá se mi to, nebo to pustil znova? No to pokračuje, jak to je dlouhý. 4.49. Ne, nepustil to znova. Tam je intermezzo. OK, dobře. OK. Ahoj přátelé, kamarádi, Čechoslováci, tak jsem tady, možná o minutku, o dvě, později to už je, myslím, dobrý. No a protože
nebylo žádné takové video, občas pouštím na začátku, ale možná, že tato píseň k nabuzení, k pozitivnímu naladění mnohem lepší pustit na začátku, než se to sejdete. A i přesto, že v minulosti někdo říkal, že je třeba lepší jet hned, tak já si myslím, že aby jsme tady v živém vysílání vytvořili tady záznam živýho chatu lidi na Facebooku. Je lepšího toho čísla, aby jsme měli sílu skrze kolektivní vědomí. A je tady. Myslím si, že je tak správné, ten, kdo to uvidí se záznamu, tak si to může posunout rovnou na ty pragmatické racionální souvislosti, které se dějí. Já se těším no na pragmatické racionální souvislosti. Já dneska začnu takovou tou českou scénou, která... Takže to je jakoby prostě newsletter shrnutí dění. Je až k pousmání, co se děje, až na tu mezinárodní scénu. No a také použiju na to, jací lidé jsou vpuštěni do éteru, třeba přes YouTubeko. Na... Můžete to aktualizovat v obráceně? Co to je za systém tohle, ty vole? Zítka. No a teď si teda... Přes YouTubeko na... probereme... Zdravím. To bylo vám nějaký. Českou scénu, co nám máme zprávit v parlamentních listech. Neperte tak často svetry, jen občas věci zachraňují planetu. Neperte tak často radí věci, kteří zachraňují planetu. Světové populaci například svetry, dle nich stačí prát jen občas, konkrétně jednou za dva týdny. Video s danou výzvou zveřejnilo Světové ekonomické fórum, které združuje nejmocnější a nejbohatší osoby světa a předsedá Klaus Schwab. Jak jinak tento nácek přední pro... Klaus Schwab je nácek? Aha. Proponent zelené ideologie. No ale my víme, že Green Deal jde ke dnu a že už ty státy přestávají dodržovat ty záležitosti, ty podmínky. A to jsme si přečetli včera, že jsou chudáci Green Dealovci v Evropském parlamentu nešťastní, že to nejde podle jejich představ. No kdyby ne, když Green Deal nedodržuje ani Čína, ani ostatní. Čekaj, koupejte, oni jim fakt říkají liberální náckové. Oh, můj bože, okej. Okay. Slyšeli ty lidi někdy o tom, o čem je nacistická ideologie třeba? Jako aspoň z vlaku o tom slyšeli? Jiné státy, ani Spojené státy. A my bychom se tady měli obráceně ten Facebookový chat. Evropě a ničit si ekonomiku a ničit si naše standardy. Dáme chvilku a pak se podíváme na tu rovnou. Čas mi to zajímá jenom teďko. A žití. Takže to je demagogie. Herci za revoluce otočili a zachránili se. To je další zpráva z parlamentních listů. Ale ti to padnou s Fialou. Disidentka na ně ukázala. O čem vypovídají Fialové veletoče kolem Charty 77? Proč je čas společnost schovývavá vůči Fialové vládě? I když nepokrytě lže, může být dnešní generace lidí do 30 let hybatelem změn ve společnosti tak, jak tomu bylo v letech 1939 nebo 1989, jak lze pomoci lidem souzeným za svobodné projevy svého přesvědčení a kam vede autocenzura a dvojí morálka, o tom hovořila moderátorka Anna Bobošíková se spisovatelkou a disidentkou Lenkou Procházkovou. Okay. Já jsem, toto nechci dál číst, ale je mi jasné, že ti herci, kteří stojí za... Stalo se... Děje se skutečně to, že on čte titulky a perexy článků, pak si udělá vlastní názor a jde dál? No, takhle se získává, přátelé, informovaný názor o věcech, no. Skoro jako kdyby jedna z základních pravidel, vole, nečti si jenom titulek, protože se dozvíš tušku, jenom si maximálně potvrdíš svoje názory a nasereš se. To je základní pravidlo mediální gramotnosti. Přečti si ten článek, aspoň se podívej, o čem je, a nezačni spekulovat jenom o titulku, kámo. Prostě ty vole, podívej se na to video, přečti ten článek, jinak je to o ničem. Dobrý den, Nicky Sage, ahoj, zdravím všechny ostatní dodavatele. Super, takže on, ten obsah je tvořený tím, že čte titulky a perexy na parlamentních listech. To je kvalitní materiál, dobře. Tímto systémem, ono to bylo vždycky jinak. Mimochodem, kdo to je? Já úplně neznám naší tady tu scénu, abych se přiznal. To pouzumzor velmi dobře koukám. 19... No, ono to evidentně je na tom, jak já, ale když to pouznete, tak vypadá vždycky jak truba. Ale kdo to je? Tady to Liborek. Takže tady to je Liborek. Libor. Ne, to je, ne, to mi nachází to, co potřebuju. Libor Malý, Karle, říkáš, jo?
Aha, to nebude tady ten Libor Balí, dobře. Takže co když ho dám jako Československo TV? Jo, dojmy z výslechu, to bude asi ono. Jo, to je on. Já Zítka slyším. Když jsem se jeho kolegy zeptal, v autě jsem jednou proškol, co se děje. Tu byl obnoven právní stát. Ok, cool. Libor Malý teda. Dobře. Dobře, Libor Malý. Bojovali bojovali se proti proti implementaci nacismu jako dneska a v roce... Kdo dneska implementuje nacismu? ...se bojovalo proti komunistické totalitě, kterou ovládali STBáci, kteří jako úplně zas tak komouši nebyli, byli v nich takový ty kolikrát náckové vlastizráci, kteří potřebovali otočit ten systém, aby si nabili pořádně kešeně a... Oni, jo, dobře, rozumím tomu, oni používají slovo náckové na kohokoliv, kdo se jim jako nelíbí nějak. Prostě nácek je kvalý komunista, který v podstatě po tom, co oni převzali moc proti nacismu, jako tvrdě bojoval, tak je nácek. Byli. Oni asi chtějí použít fašismus jako slovo, ne? Ale nejsem si tím úplně jistý. Mám pocit, že chtějí říct spíš fašismus než nacismus, aby to popsali, to, co chtějí říct. Trošku víc bohatší, než byli předtím. Ale dnešní mladí lidé, většinou, teda nechci všechny házet do jednoho pytle, ale i herci stojí za systémem, který produkuje totalitu, který implementuje nacistický nový světový řád, který je součástí tohoto pekla. Všimnul si ten pán, že svobodně mluví na platformě, může se vybrat na jakých platformách mluví a říkat tady ty žvásty a že ho za to nikdo nebude persekovat, pokud neporuší zákon? Jakože... Stalo se to? Počkej, on přišel rejt a já se toho nevšim. Atre přišel, proč nemám alert? Jo, protože já mám vyplý alerty. Ježiš, já jsem hloupej. Atre, nazdar, sorry, já se omlouvám. Já jsem kvůli tomu, že jsem měl speciální alerty do hry. Já jsem vypnul alerty. Takže díky moc. Čau, Atre. Prosím vás, dobrý den, dámy a pánové. Já jsem si nevšiml rejdu. My tady dneska máme takový speciální, něco jako pracovní stream, protože já jsem byl... Abyste pochopili, já dělám právě YouTubeový kanál Spiknutí těch posledních pár měsíců, kde řeším různý konspirační teorie, dezinfo a tak podobně. A v posledním videu, kde jsem rozebíral takzvané fény na vodu Pavla Zítka, tak jsem měl na sobě tričko a to tričko bylo identifikováno naší československou vlasteneckou komunitou jako satanistické. To znamená, že já jsem se přes noc stal satanistou, který dehonestuje Pavla Zítka a dneska si dáváme právě takový rozbor toho, jako jak k tomu dospěli, že jsem teda satanista a že mám vlastně tričko a dělám gesta, která jsou satanistická, že si dovoluju kritizovat jejich borce. Takže koukáme se tady na to video, jste vítáni se mnou zažít tady tu věc. Já jsem fakt zvědavý, jak se dostaneme k té logice a musím říct, že cestou tohoto videa poznáváme spoustu zajímavých logických skoků a já bych to řekl, jak si můžete všimnout fascinujících zneužití definic, no. Takže zábava, no. Tady zrovna pán si stěžuje na nacistický nový světový řád. Je zajímavý, že používá fakt ten nacismus. Proč nepoužívá fašismus? To je hrozně zvláštní. A zároveň produkuje, tady krásně ukazuje svoji svobodu slova. No, je to super, no. A bude o tom díl spiknutí, že si zanist... Ano, zítra ho natočím na víkend. Ano. Je to tak. Protože jde o to, že to, co právě on tady udělal z té krátké části, co jsem viděl, je perfektní příklad toho, proč dneska máte plný socky satanistických konspiračních teorií. Protože lidi jsou ochotní vidět za čímkoliv, za jakýmkoliv symbolem něco, čemu přidají sami význam, že jo? Aniž by si dali v sekundu čas odstup a ověřili si, o čem to je, protože moje video je perfektní příklad toho, jako. To je geniální. Atre, mimochodem, měj se, jestli tady ještě seš. Díky moc za ten raid a měj se, čau. Předpokládám, že já jsem koukal, že jste nehráli Vovko, že si dáváte pauzu, tyjo. Jenom jsem tam nakoukl, když jsem si přichystával stream. Ale předpokládám, že vzhledem tomu, že je reset, není reset teďko, no? Jo, dneska měl být reset, tak předpokládám, že se dneska rozjede Season of the Scurvy, ještě pokračovat v raidu a tak. Tak, a ty lidé jsou tak zmanipulovaní, že ty problémy nastávající totality nevidí, anebo ji nechtí vidět, protože jim jdou do kešeni super prachy. Jo, takže buď jsme blbí, nebo podplacený, klasika, no, to já mám taky tak, no. To, že si jako občas ověřujeme píčoviny, který k nám jdou zleva zprava, to jako nehraje tolik roli, evidentně. Musí to být tím, že jsme buď blbí, nebo podplacený, no, to dává smysl, no. Takže, a já si myslím, že když se herci otočili, protože po
po sametové revoluci v roce 1989 úplně nebyli chtění na té scéně, chtěli jsme ten západ poslouchat cizí písničky, takže to jsme mimochodem dělali předtím. Někteří zpěváci měli problémy se vůbec znovu prosadit, no ale to, že stojí za tímto systémem, který tady zabíjel skrze biologické zbraně jménem vakcína proti COVID-19 a mluví o tom mnoho lékařů po celém světě, mluví o tom i politici republikáni na Floridě, což zveřejnila šok televize Prima na jaře tohoto roku. Šok. Takže pokud... Vlastně dnešní video, kdy mi vyšlo spiknutí včera? Dneska o tom konzervatismu versus liberalismu a konspiračních teoriích, jo. Jaký šok, že republikáni mluví o vakcínách. Takže já nechci... My nechceme házet, vole, republikány a konzervativce do konspiračního pytle, ale oni si to dělají sami, do prčic. A tak teda začal mixovat několik věcí najednou, mám trošku problém sledovat jeho vlak myšlenek. Pokud stojí za tímto, tenkrát jim takový ten náklon ke komunismu, že byli třeba ticho chvíli, tak jim to lidé prominuli, ale že stojí za tímto zvěrstvem. Jo, jakože oni ty herci zastávají ten současný systém, který jede tu totalitu skrze COVID, kterýmu oni nevěří. OK. Já si myslím, že když budou dále ticho, takže budou rádi, že je nikdo nebude obviňovat za tak to, špatný alerty, že souhlasili s tímto nastupujícím nacismem. A mluví se o tom kolikrát i v parlamentní sněmovně, i přesto, že jsme kritiky v parlamentní sněmovně o totalitě, a ta pěti koalice dělá jako, že to nic, že je to v pohodě. A já si myslím, že se změnila doba. A že ti slavní lidé, co chtějí být s tímto systémem slavní. Jakože jsem dneska poslouchal rozhovor u paní Vitoské, herce Kotka a Jiřího Mádla, který byl pan Mádl součástí Bakalovo institutu Aspen Institute, vždycky mi to vypadne. Tak. OK. Je mi líto, že se stali součástí. OK, mám takový pocit, že dáme ještě chvilku, já to pak proklikám, dostaneme se k relevantní části, protože si nemyslím, že chci poslouchat hodinu tady toho vejšplechtu nesouvislýho. Propagandy, součástí totality, která... Se musíme dávkovat, rozumíte? Jsem slyšel až moc krát úplně stejnou logiku, takže... To vám načo to neřeknou, no to no, nejenom, protože mají nějakou vole integritu. Naše spása masoidnoukrát týdně mléko z velblouda ČT bouchla diváka do břicha. Pokud chceme zpomalit globální oteplování, musíme konzumovat méně živočišných produktů. Padne hned na úvod francouzského dokumentu, který v neděli večer odvysílala ČT2. Já jsem si chtěl na to podívat, nějak jsem nestihl. Následuje vize světa bez masa, zase čte perex, jenom, které titulky, máme dosáhnout už v roce 2050. Listovní konzumuje... Jo, to jsem viděl reklamu na to, no, že někdy večer měla být na ČTčku dokument o gramů světě. Masa a půl litru mléka na osobu týdně. Potřebné živiny se doplňují z potravin, které jsou dnes v podobě startupů, ale za 27 let už budou no, jasně, no, běžnou součástí jídelníčku. Bílkoviny se budou no, doplňovat uvidíme, z hmyzu. Vitamin B12, zmizu, zas a mléko budeme získávat z velbloudů, kteří mají menší klimatickou stopu. No tak hlavně, ať se podívají politici a eurouveři a všichni, jakou mají politickou klimatickou stopu oni. Jo, já když jsem si teďka vzpomněl... Ok, super. Spím píše, já se dost obávám, že toho, že až přijde další pandemie, tak to bude dost vřetí, jelikož ti to lidé ničemu z toho, co se stalo v covidu, nevěří, jo, no. Já se taky obávám, že kombinace tady toho bullshitu a toho, jak to tady podělala komunikačně vláda, způsobí, že když budeme muset dávat bacha, třeba kdyby se rozjela chřipka, který se většina lidí obává jako nejvíc pravděpodobného virulentního viru na pandemii, nebo další nějaká verze koronaviru, že jo? Verze, myslím, třeba novej podtyp, víte co? Takže to bude špatný, no? Já v tato syntání fakt není třeba poslouchat. Koupěte, máš pravdu, já si myslím, že tam něco uslyším. Já to zkusím proklidnout, jestli se to změní. Pokud docílíme, věřím tomu, že docílíme svobody, že už asi budou muset... Ale my máme svobodu. Tam pod stůl. Jakou svobodu byste ještě chtěli víc? To, jak se dehonestovali, to, jak nás v tom všechny nechali. V těch rouškách, v tom testování. V tom. Chápete, že mě na tom nejvíc baví, jak tady ty lidi se tváří, vole, jaký jsou hrozně macho BDSis. A když přijde pandemie a po vás se chce, abyste mezi lidma nosili něco na hubě, a testovali se šťourem do nosu, tak to je au auky,
auky, au, oni mě šťournou do nosánku, to je totalita tohle, já musím nosit roušku na puse, abych zabránil infekci, no teda a dost, tady to končí. Já jsem svobodný člověk, au, můj nosánek, what the fuck. Já by to řekl tady ty boomři, zmuž se do prdele. To si říkáš chlap do prdele? Ježiši. I děcka to zvládal líp, než tady ty idioti. Ach jo. Poškozování na zdraví. Oni mi strkali do nosáku špejličku. To svědomí si. Ponesu. Mami. Já chci být svobodný. Co dál? Problém. A aby tady někdo vyvolával teď, aby nárůst na Blízkém východě z toho byl mezinárodní konflikt, i přesto, že je třeba, aby se Izrael za genocidu v Gaze kritizoval, tak je třeba... Jakou pozici oni tady v tom konfliktu vůbec mají? Je tou linií toho, té diplomacie, aby se potlačilo stupňováním zla, respektive stupňování temnoty. Oni vlastně jedou manichejistický pohled na svět, co? Oni mají ten dobro-zlo, no logicky, protože to je, přesto vybudujete deep state a ty, co tahají za nitky ergosatanismus, jasně. Ono všechno je prostě pohledem dobrá a zla, jo. No, Seznam zprávy, Zelenský v USA odvrací Putinův sen, Kyjev neví, jak bude platit válku. To jsou mimochodem všechno parlamentní listy, takže what's the fucking point, jako číst bez toho, aniž by vám to ukázal, je to vidět vám odrazu Brady aspoň. Parlamentní listy, titulek, možná kousek perexu a pak k tomu komentář, oni by se četli detaily, super, dobrá práce. Do západních peněz na Ukrajinu může zamrznout a bez nich bude země těžko látat to rozpočet. Mimochodem portálu, který nechá mluvit kohokoliv, kdo je z velké části antisystémové, jo. Příští rok je v tom, že zledá hodnota nula. Ve světě tomu pomohla. Tak maximálně... Počkej, tohle nevypadá dohnout. Takhle... Nevypadá takhle Aeronet? Wait. K uskutečnění pomohla mu i co se stalo. Tam byl Rumble odkaz reklamy vpravo, nebyl tady to Aeronet? Ze skonfiskovaných majetků židů za druhé světové války v Evropě. Milej naprosto netuší, co udělal. Jo? Takže a ten... Jak to, že tady na začátku poušel písničku, která byla izraelská? Dobrá otázka, spíme. Dobrá otázka, spíme. Ten Magor, ten, jak jsme polemizovali, jestli to bude soda, proč je zase to nějaký komik nebo co, tak ten těžce chce podporovat Ukrajinu. No a co se dělo? Pustíme si to video a pak si k tomu... Poznáme nějak, co to je za web aspoň, nemůže to... Něco. Komise, no jasně, světovláda, to už nejsou parlamentní listy, ne? To je něco jiného tohle. To je Aeronet podle mě. Přečteme. Takhle vypadá Aeronet, takhle vypadá videa Aeronet. Co se stalo v polském parlamentu? To jsou tak zvláštní okolnosti, které se dějí a které dávám do kontextu, protože jsou velmi důležité pro celý svět, pro sdělení toho. Jako, argumentace Aeronetu je víc než vesmírná. Jako. Oba by měli umět mluvit anglicky, že? Předpokládám, že ano. To komentuji. Ano, mluvím spolu anglicky, ano. A ten slavný svícen se jmenuje Menora, což je 7 svíček a zapalují je během... No tak není Zelenský žit nahoru? Nebo what's the fuck? 7 dnů půstu v týdnu v pátek byla poslední svíčka a poté byla večeře. Říkala jsem, že Zelenský hledá podporu, protože Ukrajina samozřejmě pokračuje v této válce. Už v prodlouženém válečném scénáři komerční menoru zakoupenou někde na Amazonu, ale podle argentinského tisku jde o stříbrný svícen ze soukromé sbírky nového argentinského prezidenta. Zelenský na kameru předvedl nucený úsměv, aby neurazil, ale předtím mimo záběry bylo vidět, že tímto darem je opravdu zaskočen. A já si nemyslím, že to bylo tím darem, ale tím, že se musí bavit s takovým člověkem, ale OK. Televize, a jak se zmínil, je zase moje trošku dobrý, ne? Chanukovou menoru s 9 rameny a typickou nepřehlédnutelnou stříbrnou patinou, která vzniká na povrchu stříbra působením kvůli tohle Evropy z majetku nějaké židovské rodiny. Zelenský to na rozdíl od Malého musí vědět, protože zaražený pohled Zelenského a jeho... Wait, oni to berou tak, že to byl uloupený židovský majetek nacistama, převezený do Argentiny a darovaný židama, teda darovaný tou vládou a že Zelenský to ví, že to... Na základě nějaký patiny a že to je prostě 9 ramenej svícen, který nevypadá jako levnej z Amazonu? Wow, Sherlock level deduction.
okamžité předání svícnu do ruky ochranky naznačuje, že Zelenskému mohlo dojít, co dostal. Nebo chtěl mít volné ruce, protože se musí bavit s dalšíma 20 lidma, kámo, jako... Já nevím. Do ruky. Zelenský dostal do ruky starožitnou stříbrnou menoru s neznámou minulostí. Svícny menora, které lze komerčně nakoupit online na internetu, nemají žádnou zvláštní hodnotu a když je někdo koupí a daruje, tak to může být zajímavý dárek. Jenže pokud se jedná o starý a zjevně někým dříve vlastněný svícen vyrobený z cenného materiálu, jako je stříbro, může se jednat o velice nebezpečný okultní artefakt. Oh my god. OK, už se dostáváme k tomu, jo. Dobrý. Já jsem zapomněl občas, jak oni hluboko jsou. Dostáváme se k tomu satanismu trochu. Takže okultní artefakt. Dobře, počkej, ale tady to je zajímavý. Počkej, já se otevřu obsidian rychle. OK, dáme si satanismus. Mám na to už udělaný, nemám na to udělaný, takže si dáme antisemitismus. Antisemitismus note, kde ho mám do prčic. OK, jinak uděláme to takhle. A dáme si sem poznámku. Menora jako okultní symbol. Z čeho vychází, jak se jmenuje tady ten náš člověk, Libor Malý. Tak mu založíme note, Libor Malý. Ve videu tady to je to zhruba 38 minuta plus, takže 38-30 plus dáme. 38-30 plus. Lze jeho názory identifikovat jako vliv na například... OK, já si to dám jenom, počkej, minoru si dáme taky jako ten, to by se mohlo hodit. A dáme si sem takhle jenom pro další rešerši. Tak já jenom na to, abych na to nezapomněl, protože mě by zajímalo, odkud vzal ten okultní význam menory, protože jak jsem dělal video o antisemitismu, že jo, je otázka, jestli s tím nepřišel jeden z těch autorů, který jsme tady řešili, který v 19. století předělali, že jo, židovskou kabalu a další ideje v okultní nebezpečný vědění. Bylo docela zábavný zjistit, jestli o tom tak píše ten Ironet. Mimochodem bylo by fajn, kdyby tam dával třeba zdroj toho článku, ale teoreticky my si můžeme jednoduše dávat, je to nový, že jo. Takže my si dáme prostě Ironet. Dáme si Ironet a podle mě zjistíme, a jo, to bude easy. Zelenský předtělil Agnetina Enogresima Magora do funkce prezidenta na místo peněz od něj dostal do ruky stříbrný židovský devítiramený, proč napsat devítiramený? Svícen menora na známku uctění Chanuky, že Zelenský má židovský původ, co to je za větu? Ten ale honem rychle svícen předal ochránce, jako by se něčeho vyděsil. Tady to je přesně to čtení, jo, to je, uvidíte pak, když se dostaneme i k tomu mýmu satanismu, že to je čtení v tom, kdy prostě někdo něco předá dál. A vy jako si vytvoříte vlastní závěr, ale počkej, mě tady zajímá, co je tady za linky. Ironet News další. Jo, on tady vyloženě četl ten Ironet článek, to je ono, to je to video, jasně. Rusa a Ukrajina. Zelenský viene en este viaje a Zelenský. Jo, sí. Si se prenden el así se va a menorar con el que Zelenska guerra respaldos porque por supuesto Ucrania continúa en esta guerra ya en escenario de guerra prolongada necesita respaldos internacionales. Pero tady to je naprosto běžný proces, jak to funguje. Když politik dostane nějaký dárek a musí se dál fotit, jednat, mluvit a tak dále, tak ten dar dá dál, jakože na tom není vůbec nic divného. A oni na tom udělali celý ten článek. Protože tady není jediný další zdroj, není tady nic, co by bylo jakoby odkazovalo na něco, že by se z toho vydedukovalo, že jde o starý, vole, materiál a tak dále, jo. Jesus. To je všechno, aha, takže to není žádný zdroj. Jedu nepolitiku v nejvyšší světové policii za hire Vladimír Putin, mhm. Okej. Okay. Zajímavý, dobrý, cool, okultismus, paráda.
Tak jedem dál. Hydratuji se, už piju. Jo, on nečetl Perex, on četl titulek. Ano, když čtete titulek Ironetu, může to občas působit, že čtete šlány. To se může stát. Zdroje jsou pro děcka, chlapi si vypijou. Ano. O tom budeme vlumit ještě. No, do kterého věřím, eugenicky vtisknutí obraz původního majitele mnohem častěji, ale celé rodiny, která svý cen používala. Wait, to četl celou dobu? Pokud něco takového koupíte ve starožitnictví, obvykle se s tím domů přinesete i něco, co byste neměli. Okultní projevy artefaktů, které začnou ovlivňovat vás a vaši rodinu. Vaše zdraví, mysl, vaše zvířata v domě a rozhodně ne v dobrém smyslu. Vážně? Wow, ok, cool. Je to vytušený, jenže pokud se jedná o starý a zjevně někým dříve vlastněný svícen vyrobený z cenného materiálu, jako je stříbro, může se jednat o velice nebezpečný okultní artefakt, do kterého je eugenicky vtisknutý obraz původního majitele. Mnohem častěji ale celé rodiny, která svícen používala. Wow, oni žijou hodně zajímavé ve smíru, co? Ok, cool. Co znamená eugenicky vtisknutý obraz původního majitele nebo rodiny? Svícny menor mají stejnou funkci v židovských rodinách jako rodinné krucifixy na zdi v kuchyni v křesťanské domácnosti. Do těchto artefaktů se formou eugenického imprintu po dobu mnoha let vtiskává pouto s danou rodinou a z artefaktů se stávají okultní, respektive astrální zářiče. Oh my god, ok, cool, dobrý, v pohodě, tak to určitě funguje. Ale viry neexistují, přesně tak, Rasela, ale viry neexistují. Virus ani náhodou, ukažte mi virus. Ale svícen je eugenicky imprintovaný od rodiny a je to okultní symbol, který ti zničí psychiku. To je rozhodně legit. Okultní síra artefaktu se zesiluje, pokud rodina byla věřící. A jak? Pokud došlo k vyvraždění rodiny a krucifix nebo menora, jsou potom zpeněženy a prodány, potom třeba i darovány, dojde k děsivému vlivu na příjemce artefaktu a jeho rodiny. A on to poznal, jo? On to teda poznal. Prosím vás, takže důrazně jsem už jednomu čtenáři v e-mailu předčasem vysvětloval a varoval jsem ho, aby se vyhnul nákupům starožitností, které mají charakter artefaktu. No oni žijou v magické realitě, no. Evidentně vedoucí kolotoče tam žije taky, no. Mezi klasické artefakty patří kromě krucifixů a menor zejména modlitevní růžence, šperky, kazetové šperkovnice, prsteny, náramky, náhrdelníky, řetízky, spony do vlasů, propisovací pera a další předměty dlouhodobého užívání. Určitou osobou nebo celou rodinou pro liturgické, reprezentativní nebo společenské potřeby. Cool, takže i oblečení teda, předpokládám, a boty, a sluneční brejle, a aktovky, a auta, rozumím. Ze všech takových předmětů se plynutím času postupně stávají artefakty a zářiče a o to více, pokud jde o náboženské nebo liturgické předměty. No, tak to je úplně moralitu. Super. A my se teda tváříme, že to je v pořádku. Rozumím tomu dobře. Takové vzkazy satanistů jsou i ve videích kritiky vůči Pavlovi Zítkovi. Here we go. A já vám teď budu říkat takové jednotlivé věci a pak to propojím. Že? Já jsem rád, že se vyskytuju napříč linkou celého toho videa. Teda. To je geniální. Tady to bude build-up, lidi. Svícny menora mají stejnou funkci, no, tak už to je Iron, to dobrý, super. Jako rasismus na Ukrajině. A ještě k tomu, izraelští piloti v několika videích pro izraelská média si přiznali, že stříleli do civilistů, kteří utíkali před tímto vražením. To je opravdu... Proč tam je reklama? Druhé světové války. On kouká na seznam? Nečo? Pane, pošle, co pan robí? Pane, pošle, co pan robí? Ten samý svícen, nebo obdobný, který dostal Zelenský. A tomu se říká antisemitismus? Tak. Ne, antiokultismus, ale jsem kritikem toho, že vůdce německé války, druhé světové války, vyvražďoval židy, ale že teďka ti, co si hrají na židé a kritizují i ortodoxní židé po celém světě, kteří pálí
izraelské vlajky a díky tomu jsou perzekováni, protože vědí, že židovství je o tom, že se neválčí, nevraždí a ty sionisti v Izraeli to páchají. Tak na co si hrají? A to je jejich pozice, ok. Řekl. To nám tak nějak se kopíruje a je vidět, co se děje. No to že? Rozhodně. Z čulů tě vidí. Musím se vysmrkat. A kdyby náhodou... Teď to je pro přijde, Lenzo. Teď to je pro přijde. Teď docházejí, ale víte co? Já vám řeknu takové pozitivní tajemství. Tam se nahánějí lidé do armády, už protože už nemá tu střední generaci vojáků, ani mladé, tak mezi dětmi, kterými 17 let, nezletilými, i staré lidi, to bylo v předešlých dnech v článku Aeronetu. A, takže on už nemá lidi. Když to bylo na Aeronetu, tak to musí být pravda, no. Se otočit tuhletu armádu. A šíleností. Kdy to přijde? Novinky.cz, bitka na škole v Berlíně. 49 lidí zasaženo pepřovým sprejem, ředitelce zlomili ruku. Celkem 49 mladistvých a učitelů muselo být ošetřeno kvůli podrážení pepřovým sprejem při bitce na střední škole v berlínském Neukolnu. Ředitelce, která se snažila nejagresivnější rvačce udělit, zlomili ruku a musela do nemocnice, informuje web listu Die Welt. Bitka vypukla, když se dva studenti věku 14 a 15 let začali rvát se dvěma dalšími chlapci. Jeden z nich přitom použil pepřový sprej sám, ale vystavil jeho účinku, zatímco soupeř zmocnil sprej a zautočil s nepřátelenou dvojici, k ní se přidal další 15-letý student. Bitka eskalovala toho... tak, že 52-letá ředitelka školy, která chtěla rvat se udělit a postavila se mezi ně, skončila v nemocnici s vážnou zlomenou rukou. A? Policie podle webu uvedla, že důvodem rovačky byl banální spor a nešlo o politiku. No, se nedivím. To je úplně jedno. Viděli jste někdy? Zásah pepřovým sprejem utrpěli také dva učitele a přivolaní policisté, kterým se podařilo situaci lehce sklidnit. Ale poté je napadl 21-letý bratr jednoho ze studentů, byl je pěstmi, urážel je a vyrožoval jim. Stráci zákona ospecifikovali a nyní je vyšetřován kvůli napadení policistů, vyhrožování, urážce. Poprali se a... na těle. Umíte si představit, když jsme měli respekt naše generace. A, jo, děcka. Před učiteli. Okay. Profesory na středních školách. Jo, všichni měli totiž strašně velký respekt. Všechny generace měli obrovský respekt učitelům. Někteří před docenty na vysokých školách. A jsou lidé, jsou také lidé, kteří jsou součástí temnoty. Už jedem. Připlutejte se, jedem. Protože se stali součástí jedem. Nějakého převzetí, třeba daru jako Zelenský. Převzetí třeba peněz, které mají tu negativní energii. Vysílání s člověkem, který je cinklý a pokud máte v sobě negativní vlastnosti, egoismus, zášť, závist, nenávist, nebo pijete často alkohol, drogy, tráva. Je to vstupní brána tím, že vás může ovládat temnota. A ta temnota jsem funguje. V nedělní škole teďko, nebo? A to, co se tady i dělo. Já jsem včera úplnou náhodou, já nevím, jak se mi to odevřelo, jsem nic nehledal. Here we go. Ani nebudu prostě tohle video vidí. Více pouštět. Díky za follow. Ale jenom je to video, ani tady nedám reklamu na to. Ne. Pokusím se to udělat, aby to nebylo vidět. Ano. Já to napíšu do komentářů, když tak. Je to člověk. Jsem já. Dobrý den. Patrik Kořenář, těší mě. Já to udělám jinak. Já to ale jsem člověk, to je dobrý. Protože nechci dělat reklamu tomu videu. Ale je to kritika na Fény vodu Pavla Zítka. Aha. Ale o to nejde, pustím kousek. Okay. Je vysoká šance, že to je blbost. Mimochodem existují i starší verze těch přístrojů, které jsou dostupné na různých jiných e-shopech a ty už jsou dostupné třeba za klidně 2500 nebo za 1300 korun, ne euro, jo? Takže v podstatě má fungovat. No, z těch obrázků, já jsem si to byl schopen dohledat, protože on linkoval i nějaký e-shop, který tam ten produkt neměl. Je to takzvaný Magic Blower 7.0. Okay. On se v některých videích hledbal tím, že 7.0 je tady poprvé za tu plnou... Tak, a teď nechci více pouštět. Te
tento člověk, který dehonestoval Pavla, má, teď si to zvětšíme, on vážně, wow, ok, on vážně na mých air quotes udělal symbol satanismu. Nice, ok, cool, počkat, já ho nechám mluvit. Má na svém tričku. Co? Tam mám. Haló? Ďábla. Ďábla, aha, to není bake. V podobě. No, kvůli třeba. Kozy, to si podívej. Kozy? Kozy? Vážený pane, já jsem jenom hloupej Pražák, jo, z paneláku. Ale viděl jste někdy takovouhle kozu? Kozu? Nebo v první řadě kozla, když už, možná pořádně, a v řadě druhý, tady to takhle nevypadá koza, to má úplně jiný tvar lebky. Takhle vypadá jako skot, nebo buvol třeba, nebo bejk. Ale, no tak, to není koza. Ježiši, dobře. Díky Kubo moc za ten 3měsíční resap, díky. Dobrý, jedem dál v pohodě, jenom abych to uvedl na pravou míru. Býváme. A víte, co je nápis na tom tričku? No, to mě zajímá, co tam je. To ste from... Počkejte, já to nevidím. On si to nenapsal ani dopředu? Proč si to nenapsal, nezjistil? To ste from... Steps, vole. Seal life. To je co hell, tohle? Hell life. To step from... Ano? Tak? Či co na to lidi? Počkej, tady jsou živý komentáře, počkej, to mě to zajímá teďka. Satanista. Včera jsem viděla, chlapec má svoje myšlení a úpis na svém tričku symbolika. Jo. A co ty ruce? Mojka, to ano. Baphomet. Jo. Co dál? Bejka tam má, správně. Ano, tady Novák Marty, ten se vyzná. Aspoň trochu. Asi ten pán, když si vezme triko s temným symbolem, tak dostane víc peněz i za pomluvy. Já bych strašně rád viděl ten svět, ve kterém ty lidi žijou. To jsem nedokázala přeložit. I opravdu ano, jste to nedokázala přeložit a máte gymnázium. V Tachově. Dobrý. Já jsem to... V překladem, přesném překladu... Je to dva kroky od pekla živě. Správně, ano. A? Two steps from fell life. Jak jsem říkal na začátku streamu, kdyby někdo přišel později, nebo se koukal jako na záznam a viděl jenom tady tu část, kdybyste si dali trošičku tu práci a vygooglili si třeba to slovíčko, jo, ty slovíčka, tak byste možná zjistili, že Two Steps from Hell je kapela, moje nejoblíbenější kapela, která hraje orchestrální hudbu a je už druhým rokem na šňůře koncertů, mimo jiné v Praze, kde já jsem byl už druhý ročník a je to název kapely a koncertu, kde oni právě prodávají tady ty trička. Takže je to tričko, který si můžete pořídit pouze živě na jejich koncertech s tím, že tady to je jejich logo, tam to je symbol té letošní koncertní šňůry, nebo té poslední. A já tady mám samozřejmě ještě hrneček z předchozí koncertní šňůry. Jak si můžete všimnout, je tam jejich logo, plus tam je to děsivé Two Steps from Hell live. Je to hrozný, no. Je to skutečně hrozný, protože ta hudba, mimochodem doporučuji, Two Steps from Hell jsou úžasná kapela. Takže, tak co z toho vyvodíme, že mám tričko kapely teda dál. To jsem zvědav. Half life. No. Možná to říkám přesně. Počkej, někdo si dal práci. Není to satanista, jen má tričko s názvem skupiny, která dělá krásnou filmovou hudbu. A Renata. Renata je frajerka, přátelé. OK. Máme tu donate. PTSD donate. Nechtěl jsem, ale podlehl jsem symbolu kozy. Michale, děkuji ti mnohokrát za ten donate. Koza tě ovládá. Tady jo, není to satanista, má tričko s názvem skupiny, která dělá krásnou filmovou hudbu. Opravdu není každý druhý satanista a není třeba ho v každém hned vidět. Přece jen je advent, svět je takový, jakýma očima se na ně díváme a to si přitahujeme. Renata tady má výborný komentář.
A přitom pracuje pro TV Šalingrad, tak to je hustý. Každopádně tady linkuje hudbu, kterou já teď nemůžu pustit, protože, no a Viktorino samozřejmě, protože bych dostal copy strike, jo. Takže je vidět, že Renata tady si dala tu práci a ví, no. Ale tady dva kroky od Temonty, jo, jsou to dva kroky od pekla, no a dobrý. Patriku, my máme společné to, že si přejeme, abychom vydělávali tolik peněz, kolik si lidi myslí, že vyděláváme. Ano, přesně tak, Dersle. Kdybych já vydělával tolik peněz, co si tyhle myslí, že vydělávám, tak jsem za vodou. Říkám špatně anglicky. Víte, že s ním mám problém. Trošku jenom, v pohodě. Protože v jiném záběru samozřejmě ten nápis byl přečtenen líp. No jasně, jasně. Co jsi možná dva kroky od pekla ukázat ten záběr, dále. Živě. No. Už chápete? Možná mám rád tu kapelu? A byl jsem na jím koncertě? Kteří lidé dehonestují Pavla? Fanoušci tu jste srmhel, no. Co mají na svém tričku? Tady dělá rukama Véčko jako Václav Havel, že to je satanistický symbol. Já jsem ho kdysi na začátku taky dělal. Když jsem začal bojovat v ulicích v roce 2020 a ještě jsem nevěděl, co to znamená. OK, než se dostaneme evidentně k další zajímavé části, co kdybychom si pustili tu část toho mýho videa? Jenom tak jako pro zábavu, pro kontext, jo? Niky Sedži, díky moc za 3měsíční resub, děkuji. Mimochodem tady ty suby skutečně přispívají k mým jako penězům, jo. Aspoň trochu. A dodej ty a moje tvorba na YouTube. A skutečně, kdybych byl placený za to, že nosím tričko, tu jsem zprohal, jak by to fungovalo, jako. Oni žijou úplně v jiném světě, to je fascinující. Hele, jak bych vám krátce shrnul, o čem bude dnešní video? Jo, to vedro bylo dobrý. Mě bavilo. Ale já chci zjistit, kde jsem ty aircodes používal. Já jsem se bavil o tom fénu, který on používal. Se nepamatuju, kde to přesně bylo. Muselo být dřív, protože jsem mluvil o těch produktech. Tady Magic Blower a tady udělám ty aircodes, ne? A nebo fén na vlasy. S tím, že taková docela dlouho buď produkty a je to, no v podstatě podle toho, kam se podíváte, je to buď harmonizátor vody, anebo fén na vlasy. S tím, že taková docela důležitá věc je, že na e-shopu, kde jsem ho našel, se prodává za necelých 200 euro. Zítko ho prodává za více než desetinásobek a tvrdí, že to je slev. Čiče, já teď konci nejsem jistý, nemůžeme tam vrátit, teď konc jsme kde? 1.10.07, já teď konci najít tu přesnou, neukážeme tam časovou stopu? Má tam časovou stopu, prčic aspoň trošku. No je to Magic Blower, ne, potom? Vím, že 7.0 je tady poprvé za tu plnou... Tak. No, to... no a kam to přepnul? Nejdu. Jo, 5.41, už to vidím. 5.41. No, tak to bych tam skoro byl. Tak. Pořád na tom hodně solidně vydělává a v podstatě, když to prodával za tu plnou cenu ve slevě, tak měl několik... Tady bych si doporučil podotknout jednu zajímavou věc. Prdele, OK, než skončí donate teda. Díky, Barbo. To je další PTSD donate, děkuji moc, ty. Moje první smrt hardcore challenge ve WoWku. Smrt satanisty, dobře mu tak. Tohle to fucking sucks. Víš, to je bolestivý se na to dívat, jenom jak jsem betrloval a místo toho bych dal feign death, to je hrozný. To je z mých největších failů, ty. Ne! Ne, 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 ne! Rip. Rip pakočet, ty vole. 49. level. Díky, Barbo. Tvůj fan nesvítí, ne, no. Kdyby svítil, tak tam není rozdíl. I did it. A Barbo, všimněte si čísla donatu. Všimněte si čísla donatu, který Barbo poslal. To není náhoda. 666 korun. Fakt funguje. Já nechci, ale musí jím. Je to náhoda? Cože? Možná se nám kořenář snaží něco říct, když má schovaný donate pod takovýmto ďábelským číslem. Možná skutečně si není vědom toho, že ve skutečnosti to číslo mělo sloužit jako zakódování nepřítele císaře Nera a se satanem bylo spojeno až později. Nicméně, co když? Co když je to skutečný satanista, který nás ovládá, abychom posílali tyto donaty? No, jak jenom bych chtěl teda dovysvětlit, že to, co já jsem použil, jsou takzvané air quotes. Kdokoliv existujete v současném světě, tak nějak,
tak víte, že tady to není symbol satana, ale je to použití takzvaných vzdušných uvozovek, když chcete poukázat, že něco jako není tak, jak to někdo zamýšlel. Takže když budu mluvit o někom, kdo se tváří jako doktor a doktor není, prostě koupil si někde doktorát, tak budu říkat, že je doktor. Protože si tak říká jenom, to jsou uvozovky, které se říká takzvaný air quotes a používají se už desítky let. Není to symbol satanismu, ani symbol Václava Havla, ani vítězství, jsou to uvozovky. Ale pokud chcete, tak v tom uvidíte symbol satana. Samozřejmě to musíte pauznout, protože si všimněte, že kdybyste to nepauzli, což je taky super. Pořád na tom hodně solidně vydělává a v podstatě, kdyby se to nepauzli bez pár moment, plnou cenu ve slevě, tak měl, tak z toho nic nemáte, jo, protože to je, já to občas používám, když se právě poukázal na to, že něco blbost, jo. Takže tady z toho jsem taky satanista, evidentně, dobře, no. Tak jo, tak fajn. Hele, to triko. To jsem včera poslouchal, je Magor. Jo, jo, ty rohy. Hm? Nechci více pouštět. Kozy, to si podíváme. A víte, co je nápis na tom tričku? Roky od... Tady jsme byli někde, ne? Kteří lidé dehonestují Pavla? Co mají na svém tričku? Tady dělá rukama Bčko jako Václav Havel, že to je satanistický souhlas. Nedělám Bčko jako Václav Havel. Taky dělal, fakt ne. Když jsem začal bojovat v ulicích v roce 2020 a ještě jsem nevěděl, co to znamená. A co to znamená? Až pak mi to bylo řečeno. Kým? Začal jsem se více zabývat těmi symboly. Aha, okay, no a kdybyste chtěl dehonestovat tohleto? Tak jako každý má jiný vkus na hudbu. No tak tady máte. No tady si můžete všimnout mimochodem, že ty kozí, takže ta kozí hlava vypadá trošku jinak, že ten tvar těch rohů i v toho bafometa je trošičku jinak dělaný, že to fakt není to samý. Ale dobře, no. Satanistické symboly. Na internetu. Jsou, no, tam. A? No. Dokonce tady má nějakou hvězdu na čele. Nějakou hvězdu? Vy jste studoval satanistický symbol a nevíte, co to je za hvězdu? Tady je taky nějaká hvězda. Není to určitě ta, o které jsme mluvili. Že ne? Záleží. To je vlastně jiná. Tak. A. Ok, cool. Tito lidé, pracující pro satanistický systém, mluví o fenech Pavla Zítka, ať je to jachce. Já jsem se s tímhle obchodem nikdy nezabýval. Možná byste měl? Tenhle člověk, sloužící systému, který krade miliardy a vraždí lidi? A tady ten systém vraždí lidi? Že krade miliardy lidi, kradou miliardy, ne ten systém. Jana píše, přesně tak, je placen a je to jeho práce. Podívejte se do jeho videí. No jako vytváření těch videí je moje práce, ale platí je reklama z YouTube a členi, kteří je podporujou. No, jakože skoro, těsně vedle, no. Páchá války a financuje ty války. Financuje propagandu a lež. Tito lidé pracují takhle. A vyvolávají to, co je mezi náma. Ani ne. A snaží se mezi nás zavést zlo. Ani ne. Ale děkuju. Jsem polichocen, že mám takový vliv, teda prej. Tak, a jsme u konce. Už? Já ach chci jo. Říct, Seznam zprávy měla neuvěřitelný vliv na africkou hudbu. Zemřela zpěvačka Zahara. No, jak si, Patriku, dovoluješ vůbec za svoji práci brát peníze? Izabelo, já nevím. Ahoj. Jak já si vůbec dovoluju? Jo, to já vlastně nevím. Já jsem asi celý divný. Já si musím vypnout refreshování, pak toho zmizí chat, když refreshnu scénu. To je chyba moje. Já nevím, no, jak si to vůbec dovoluju dělat videa a pak za můj čas věnovaný těm videím jako chtít nějaký peníze. To je neuvěřitelný, co? Ale já hlavně, mě absolutně fascinuje, jakým způsobem ty lidi jsou schopní vidět i v tom, že máte tričko z koncertu a použijete vzdušný jak se tomu říká, uvozovky. A jste satanista, to je absolutně geniální. Ale ono to není úplně prdel, protože přesně takhle se rozšířily ty bullshity kolem satanismu v současném světě, ve kterém žije i tady ten člověk. Protože oni tu symboliku vidějí kdekoliv, v čemkoliv. A to je přesně ten konspirační mindset, který jsme tady řešili milionkrát, že
Vy jenom potřebujete pohled na svět a cokoliv, co vidíte kolem, do něj zasadíte podle toho vašeho pohledu na svět. To znamená, že kolikrát vlastně, když se bavíme o konspiračních teoriích, že to není o tom, že by nějaká věc, událost, cokoliv byla konspirační teorie. Cokoliv může být touhletou optikou vytvořený jako konspirační teorie, že? Jako spiknutí dobrá, vole, zlá, jako spiknutí satanistů nebo elity nebo kombinace toho všeho nebo mimozemšťanů, že jo, prostě chceš. Když chceš, tak je to hotový, jako. To je geniální. A samozřejmě stejným způsobem se koukají na očkování a další věci, že jo. Což je absolutně super, no. Pavlíka dehonestuje a pak si řekne na závěr o finanční podporu. To mě pobavilo. No, protože já na rozdíl od Pavla, vole, neprodávám fény za 1000 euro, Janu. To je takový ten rozdíl mezi náma, víš. Že já jako chci prachy za svou transparentně odvedenou práci, kdy odhaluju lidi, kteří tahají z jiných lidí prachy. A získávám prachy tím, no, že si o ně řeknu, vole, jinak je nedostanu. OK, něco dostanu z reklam, technici za to z toho zlídnutí. Jo, jakože OK. To je boží. To je boží. Ale víte, co je na tom nejhorší? Že lidi mají vyloženě absolutně zkreslenou představu o tom, jak funguje mediální systém a získávání peněz z pozornosti. Jsem zjistil, že to je úplně neskutečný. Teď jsem narazil na názor nedávno jeden, že například sportovci vrcholní mají tolik peněz, protože oni peníze chtějí a proto to všechno tolik stojí. A pak tam musí být reklamy. Místo toho, že pokud hodně lidí věnuje pozornost něčemu, například sportu, tak reklamy jsou, tak firmy jsou ochotné platit za to, aby byly vystaveny té pozornosti a proto z toho ty sportovci, kteří přitahují ty lidi, mají peníze. Jo, chápete tu logiku? Jakože to je neuvěřitelný. V podstatě, pokud máte tady ten mindset spiknutí, tak všechno je jeden obrovský propojený evil satanistický deep state systém. Všechno, absolutně. A je to jednoduchý najednou. Nejsou tam žádný niance, nejsou rozdíly mezi médiama, politikama, mezi jednotlivýma tvůrcema, jako jsem já. Prostě všechno je to systém. A je to hotový. Není pak zbytečný dělat ten sport, když už tam jsou reklamy, co já vím, koupejte, ta logika je bolestivá. Western, ahoj, sleduji vás na YouTube, naprosto jste zničil moje celoživotní přesvědčení o tom, co se stalo v Roswellu, děkuji, není za co, Western. Ničit životní přesvědčení lidí moje práce a hobby. A je to důsledek, ne záměr teda. Ale stalo se to už párkrát, no, že jsem někomu rozbil. Tak ve finále, tak to bylo u mě, že jo. V podstatě já jsem sám sobě rozbil ty bullshity, když prostě jsem zjistil, že to nefunguje a začal jsem se o ty věci zajímat. Takže já jenom dělám to, co dělám v podstatě pro sebe, když to tak řeknu. A dělám z toho videa, no. Satan je všude a ve všem. No, podle těchto těch lidí je, no, což je zajímavý. A zároveň je v tom Ježíš, takže on je takový divný a Bůh teda, no. Já mám takový mindset, tak jsem 5 let mrtvej, upřímně. Jo, ona asi víc nás je, víš co. Ty přece hodně peněz máš, z každého slídnutí 1000, bečo, ano. Líbí se mi, jak jsi to zavřel do toho programátorského jazyka. Ach jo. Se omlouvám, na to nemám poslouchat nějakého novodobého kazatele, co publikuje své ovečky, ještě když tvrdí naprosté bullshity, na co máme blázince. Well, jsou možná přeplněný, co já vím. A jde o to, že blázince, že tam furt musíš mít diagnózu, tady to jsou prostě jenom lidi, kteří žijou jenom ve vesmíru, no. To není diagnóza, jako psychiatrická, že? To je právě ten problém, jakože... To jsme taky ostatně řešili v těch různých článcích, co jsem psal a videích o konspiračních teoriích, že jo? Že prostě tady ty lidi nejsou jako blázni často. To jsou prostě lidi, kteří tím, vole, stupidní mašinérií mediální, která dneska funguje, díky roztříštěnosti těch zdrojů a tím, jak funguje přímá a nepřímá prostě dezinformační propaganda, tak oni prostě sklouzli do světa názoru, který je úplně mimo. No. Je to taky, jak můžeš klidně spát, Patrick? Well, ne, vždycky klidně spím. Ale ne proto, že bych byl satanista teda. Mluvil si o Patrikovi, že Gandhi. Jo, Martina rozhodně mluvil o mě. Já jsem přesně takovej, jo, samozřejmě. Samozřejmě. Jaké stoupené po naučení? Na příští natáčení si vzít lepší tričko. No já si vezmu možná tohle, nebo si... Víte, co mám ještě? Já mám ještě trojuhelník, to se z toho poseroval, to už jsem v jednom videu měl. Já mám ještě Seize Your Investigations, který jsem dostal od Martina a je to z e-shopu Erika z Internet Comment Etiquette. Takže tam mám trojuhelník, voko, stylizovaný a je tam Seize Your Investigations. Že já si myslím, že pokud se... To bych si možná měl vzít, já si ho vezmu rovnou zítra na to natáčení. Já si ho vezmu zítra a uvidíme, jestli z toho něco vymyslej, protože to vyloženě potvrdí jejich názory. A možná si dám ještě něco do pozadí, abych jim tam schoval nějaký klus, protože to bude docela zábavný. V Levčanách jsou nemocní lidé, kteří jsou často jinak normální. Tohle, co jsme viděli, je záležitost osobnosti a za tu se nezavírá. V podstatě, no. Jako vyloženě ten člověk není v léčebně mimo jiné, protože tu máme systém, který je schopný odlišit mezi škodlivým a neškodlivým názorem ve smyslu poškození třeba ostatních lidí nebo cizí věci a tak dále a tím, jestli někdo je nebo není, že je mentálně chorý, no. Takže proto tady ty lidi si můžou publikovat na různých sociálních sítích cokoliv v podstatě chtějí.
což je fun, že jo. Pak je vtipné, jak takový člověk řekne, že se nenechá zmanipulovat a že máme přemýšlet vlastní hlavou a neposlouchat mainstream média. Jo, je to super, no. A přitom čte titulky z Parlamentních listů a jeden článek o satanismu na Aeronetu, no. OK, super. Když už jsi oficiálně satanistou, tak mám pro tebe jeden citát. In which way the devil do something different, that he was something and something belongs to him? A to je odkud citát, to ani nevím. Nejlepší bude přesunout kanál na OnlyFans a točit bez trika, rozhodně, a to bych musel víc cvičit, kámo. No, dobře, takže to máme tady to téma. Já přemýšlím, že bych, jestli bych tomu ještě přihodil. Mimochodem, možná se tady trošku mě ještě zajímá, co to bylo za tu izraelskou skupinu? To je jenom izraelská skupina, ne? A to jim jako nevadí, nebo? Singing is believing. Dá se o nich něco víc zjistit třeba? No, izraelská hudební iniciativa. Takže on na jednu stranu, nebo to má být jakoby to, že to má být izraelský, ale ne sionistický, proto si to pouště, anebo jim to je jedno a prostě si to pouště kvůli textu. To je jako další věc, co mi přijde zajímavý. Shazam, the shit out of it, jo. Rozhodně, no. A ještě tady, já se chci ještě podívat tady na ten Aeronet, protože ten rozhodně použiju, protože to je fascinující, no. Tady jako vidíte, že tady není absolutně, že to je prostě analýza vedoucího kolotoče, která nemá absolutně žádný další zdroj, ze kterého by čerpal ohledně třeba toho, že správně interpretuje mystiku, symboliku, že třeba jako to nacenění má správný a tak dále. Prostě to si ten člověk se podíval na video a z toho si udělal celý esej, což je super, no. Wait, what? Tady jenom vidím náhodně. Výsledkem je potom pákistánský starosta Londýna, indický premiér britské vlády a tradiční britský fotbal hrají černoši. Všichni z bývalých britských kolonií. Počkej, to se musím přečíst. Místo výměny politiků jsme svědky výměny voličů v celé Evropě. Jo, to je great replacement konspirační teorie, OK. Aby se změnila politická reprezentace, musel by se změnit volič. Ke změně politiky je potřeba vyměnit voliče za nějaké jiné. A obávám se, že přesně toto si vzali za úkol evropské vlády. Fialová vláda nasunuje do čeru ukrajinské voliče. Jinde v Evropě si natahují voliče z Afriky, z Blízkého východu nebo jako v Británii až z Pákistánu. Oni nechápou koncept imperialismu a důsledků toho, že třeba v Británii prostě jsou cizinci už stovky let kvůli jejich imperialistický politice, co? Úplně nerozumějí tomu konceptu, co? Česko žádné kolonie nemělo a tak musí vzít zavděk Ukrajinci. Vole, na Ukrajincích tady stojí často, vole, práce, který by Česi kolikrát nedělali, jo? Roky už, desetiletí. A najednou, ty vole, je to replacement, jo? Mimochodem nejzábavnější věc tady na to mi přijde, že oni říkají, že ten současný systém je totalitní. Vlastně mi říkají, že bude ještě totalitnější nějakým zájemným způsobem, že z toho vlastně profitují ty elity a že ho chce změnit s tím, že zničí pracující třídu, ze který mají prachy a kontrolu a nahradí ji nekontrolovatelnou masou z Afriky. To je jejich geniální plán. Nějak záhadně, že oni pro ně budou pak volit a bude to hotový. Přičemž oni už tam stejně u té moci jsou, takže what the fuck is the problem. Nejprve zlikvidujete domácí voliče, aby bylo politikou úplně otráveni, jako bílí a tradiční Britové, kteří přestali chodit k volbám a místo něj chodí k volbám novobritové. A to není pravda. Kdy byl Brexit, kámo? Jakože, what the fuck? Pokud jde o bílou britskou mládež, ta už je vygumovaná a volí ve volbách černochy a novobrity, protože nenávidí bílé britské skorumpované politiky. Co je to za větu? Jakože, takže volit černocha je špatně. Víte, jak se tady tomu říká? Jedním slovíčkem, to je by definition rasismus. Jakože pokud je špatný volit černocha, protože je černoch. Aha. A protože nenávidějí bílý britský skorumpovaný politiky, no možná by neměli být skorumpovaný, vole. Jakože vážně to musíme rozebírat, asi nemusíme, co? Brzy to přijde do celé Evropy, no jako ne, že jo. Nikdo už nebude chtít volit fialisty, jenom Ukrajinci je budou volit a spolu s nimi česká mládež. Kdo je to fialista mimochodem? Ukazuje se, že volby vyhrávají politici s motorovými pilami anebo lovci amfor, kteří jezdí na medvědech. To myslí toho? Myslí Putina? Jinde funguje na voliče adrenalinová kampaň, za prezidenta si zvolí rozvědčíka komunistické předlistopadové vojenské rozvědky. Jinde si zvolí prezidentku za komunální skládky, jinde si zvolí prezidenta, který mlátí penisem do klavíru. Aha. Já jsem si chvilku myslel, že on tady dehonestuje Pavla a já jsem si chvilku myslel, že dehonestuje Putina, tyjo. Či to je byl rozvědčí, že? Éru nepolitiků v nejvyšší světové politice zahájil Putin. Mě zajímá ten závěr tady. A jinde si zvolí prostě prezidenta, který mává motorovou pilou v jedné ruce a ve druhé židovským svícnem.
Voliči chtějí za prezidenta nepolitiky. Někoho, kdo nepřipomíná politika. Někoho, kdo nemá s politikou nic společného. Prostě dokonalý proces trumpizace nejvyšší politiky, kterou ale nezahájil Trump, ale právě rozvědčí KGB Vladimír Putin. To on zahájil éru vysokých nepolitiků v nejvyšších funkcích. Ten proces vychází z toho, že z politiků již obyvatelstvo zvracelo a proto museli být do funkcí přivedeni nepolitici. Zatím to funguje, ale už přituhuje. A what? Zajímavá logika, kterou úplně přesně nechápu, ale dobře. Který byl s tím pijánem, ani nevím. By se dal vyhledat určitě. Už nestačí být jen nepolitik, už je potřeba mávat motorovou pilou a svícnem. Jako není, že jo? Putin měl disciplínu a fazonu jako nepolitik v roce 99, ale milej v Argentině, komediant Zelenský na Ukrajině a gynekoložka v čele EU, to už je výsměch demokracii. Wait, vážně... Je to destrukce důstojnosti demokracie. Počkej, takže ty politici profesionální jsou dobrý teda. Je to destrukce důstojnosti demokracie, je to kýč a fraška demokracie, je to demise a konec demokracie, ježišmarja. Dejte do čela zahraniční banány Stanové republiky, Pribiňáka nebo Lipánka, je to jedno. Když se bourá barák demokracie, je jedno, jak a kdo s tím bouracím kladivem do něho mlátí, protože když se bourá dům odborníků netřeba, to není pravda mimochodem, tam stačí kladiva a kde jaká lopata, a teprve na troskách národních států se bude budovat nový dům Evropská federace. Tam ale nastoupí elity a kádry, které se už nezakecají. To je strašný vejšplecht tady to. Strašně nekonzistentní vejšplech, který vůbec nedává smysl. Oni říkají Zelenskýmu Alzák? What? To je naprosto neuvěřitelné, jaké prezidenty by si v poslední době volí národy západní civilizace. Naprosto diletanty, magory, štětky a blázny. Štětky? Aha. Štětku myslíš koho, kámo? Ale pan Putin, to byl frajer, co? To jsme zmínili na konci, jo. Ten byl distingovaný totiž. Jasně, kámo. Ty vole. Asi, že Alzák je zelený a otravný. Jo, Zelenský Alzák. Genius. To je tak geniální. Spirán byl zemský, okej. Tak byl herec, no, to se nedivím, jakože. The fuck. Důležitý je mít tam teda správného tradičního politika, rozumím tomu dobře, nebo co by oni by vlastně chtěli tady ty lidi? Co oni by chtěli, aby se dělo? Jak si jako představují teda toho správného politika? Má být nepolitik jenom jako konkrétního typu, nebo má být politik ve finále, nebo co to jako má být? Putin byl naposledy distinguovaný v roce 2000, no tak to tam něco takového psal v podstatě. No... Přátelé, super, to jsme docela rozebrali. Já ještě přemýšlím, jestli se tam dám nějaký. Co bychom ještě potřebovali měli zaznít v tom videu ohledně symboliky? Nemá něco na tady to ta úžasná paní na Facebooku, paní Hambálková? Já jsem ji ještě pořád nějak nevyhledával, ale jak se jmenuje ta paní Jana Hambálková, jak vždycky ve všem vidí všechno? Víte, koho myslím? Renata Hambálková asi? Renata, jo? Máš asi pravdu. Děkuji. Ale která z nich to je, ty vole? To nevypadá jako ono. Nemáte profil někdo? Dá se to dohledat normálně? To je ono asi. To bude ono, ne? Že se ptám. Bych si troufl říct, že tohle bude ono z nějakého záhadního důvodu. Protože z nějakého důvodu lidi, kteří vole se utápějí v symbolice a v okultních vědách a v tom, že všechno je všude satanistický, tak z nějakého důvodu, záhadného důvodu, vždycky jsou na straně Trumpa. Nějak záhadně. A nebo to řekneme ještě víc? Najevo to dáme, co? Objednávám Trumpovou kartu teď. Ty blesky by mohly znamenat ten Teslův ztracený vynález volné energie. Trumpův street s John G. Trump s Teslou pracoval. Mají ho. Ukryli ho, aby ho FBI nenašla a Deep State nezneužil. A bude to lítat. Jo, takže ona bude skupovat. Nejsou náhodou vyprodaný? On vydal novou edici? Tady to je takový bizár, to je neskutečný. A tady to je totiž ta paní, která vlastně analyzuje absolutně všechno všude.
To je, jakoby, ta vidí symboly absolutně ve všem. A má tady kvečko, ona je to, ona je jednou z přiznaných, nebo jako, ta často používá retoriku Q, což nedělá moc lidí u nás, upřímně. Ona jde vyloženě Reddit 4chan 8kun style České republice, což není úplně běžný. Zaujaly mě ty vypínače. Já už bych tu frašku vypla, já už bych se na to nejradši vyprdla. Čekají bezradně na povely, nebo co? Vidím telefon, Trumpovo tlačítko, Trumpovou červenou kravatu a Trumpovou koženou bundu a taky někoho, kdo to zpovzdálí nenápadně točí. To je nenápadný, no, když se dělají fotky a videa na oficiálních událostech. QAnon, ano, QAnon. Když tam o tom mám video, o tom, co to je, na kanálu Spiknutí, najdeš tady o tom video, kde jsem to rozebíral. Relativně jakoby stručně, ale je to tam. A spoustu vody. Sleduj vodu. Jupí. Voda tam... Já nevím, jestli jste to věděli, jo, ale vodu tak lidi jako potřebují k životu. A když se dělají různý setkání, tak se jim tam dá třeba voda a nějaký další nápoj podle jejich potřeby. Ano, napijeme se. Sledujte vodu, přátelé, sledujte vodu, díky Heliodore, že jsi nám to připomněl. Q, nemyslíš toho Tragoše ze Star Treku? Nope. Sleduj vodu. Sleduj vodu. Co tam máme dál? Zítra 13.12. to budou 2 roky, kdy Zeman jmenoval předsedu vlády Fialu z Aquária. Ok, cool. To bude asi ne, to je Schillerka tam, nebo co to je? Dobře. Alenka v říši divu, dobře. Já bych tu fotku nazvala mydlení schodů. Dobře, tady se... není tady jako víc, já jsem tady doufal, že najdu víc symboliky, nemáme tady něco satanistického, bylo by to super. Nevím, na to záleželo, ale ano, dneska je teprve neděle 10.12. OK, Silvestr, a teď se chytím. Máme 13 dní přes Štědrým dnem, 17. prosince týden zrušili. Už jen 22 dní a z obrazu zůstane rám. To jsou všechno známé kódy. Já myslím, že tento letošní Silvestr bude mimořádný, něco nového odejde a vrátíme se zpět v čase, už se to rozmotá. Jo, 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 ten klasický skoro milenialismus a očekávání nějaký změny, jo, to je super. Na základě nějakých čísel. Aha, budeme se posmívat Schwarzenbergovi mrtvýmu, to je taky dobrý. Fico a kříženec černé labutě s plameňákem, tak bacha, Sněhulák má divný, tuhý vlasy. Je tam spousta knoflíků, drží levou nohu. Wow, ok. Tohle bude alegorie. Co vám naskočí, když se řekne černá labuť, neočekávaná událost, obřími dopady. Labuť, věrnost, konzervatismus. Plameňák, Florida. Tohle je plameňák? To, že to stojí, vole, na jedné noze, neznamená, že to je plameňák, do prdele. No, protože je americká politika, ne? Hele, dobré. Volavka, že jo? Jakože, jasně, je to plameňák, no. Je to růžový, evidentní plameňák, má to stejný zobák, má to stejný postavení těla, rozhodně. Sněhulák, bílý muž, no tak, vole, sníh není černý úplně, pokud to neděláš u cesty, tak jako, tyši. Vlasy, film Vlasy, odpor k válkám, a, nebo tam dal, vole, vlasy z těhličí, protože to tak vypadalo. Knoflík, Trumpovo červený tlačítko. Já už nevím. Já víte o tom, že knoflíky z uhlí se dávaly na sněhuláky a například na oblečení dřív, než Trump existoval a jeho tlačítko není černý, ale červený. What the fuck? Červená, modrá, bílá. No, trikolora. No, jakože... Jo, že tady má červený boty a je tu bílá a modrá taky. To za A náhoda, za B naše vlajky třeba taky, anebo všechny vlajky světa skoro. Drží levici, pravice je volná, protože je vedle... Fico je Trumpovec jako poleno. Podle mě to je odkaz na Trumpa. Stane se něco neočekávaného. Spojuje se tam konzervatismus Florida showman, bílý muž vlasy. Nosí většinou červené a modré kravaty. Tlačítko, žádnou válku nezačal a všechny ukončil. To je hodně velký freestyle. Já chápu, proč lidi mají rádi její fotky, protože tady ty rozbory jsou absolutně geniální.
v tom, jak jsou šílený. OK. Budeme koupit do Schwarzenberga, co nejdíl, co to jde. Evidentně to hodně užíváme teda. Roztomilé a ještě to má 11 vteřin. Počkat, to je myšleno jako nekriticky tady to. Dobře, tak se podíváme, co je roztomilý. To je roztomilý. Tak to mě, tak počkej, fotku, ne? To je video. Video? Jo, počkej. Pěkný. To je roztomilý. Náš budoucí vítěz v dalších volbách, dámy a pánové. OK, já myslím, že mi to asi teďkon stačilo. Já myslím, že jsme asi v pohodě, ne? Bych řekl. Karel dává kouřové signály i po smrti. Tak jo, tak dobrý. Asi dobrý. Já myslím, že dobrý. 11 podle Hambálkové znamení. Podle Hambálkové je znamení všechno. Tohle mi přednedávnem napsal jeden týpek v YouTube komentářích. Ve světě odedávna utajené vládne organizovaný kult, který tomu podvodu schválně nepomáhá a projevuje se kriminálně, arrogantně a sadisticky. Jeho členové jsou vrcholní politici, finančníci, vědci a církevníci. Chudáci vědci, vole. Je na symbolismu přehnaně závislý. Nejznámější je pyramida s okem na dolarové bankovce a dost využívá anagramy, například Anglia Angel, Life Evil, Santa Satan, School Skull, Halloween Helvin, Hell Oven, Dollar Dollar. To je stupidní. Jo, spejme, takhle oni uvažujou, no. Ale já upřímně, já se snažím dohledat, já si musím přečíst víc tady těch knížek z toho amerického satanismu. Nebo jako strachu ze satanismu, protože mě fascinuje, mě zajímá, odkud to převzali. Jsou tady kreativní lidi jako Hambálková, která už jede vlastní freestyle, ale taky to převzala částečně, že jo, z jiných v úvozovkách dekodérů a z Q, že jo. A že ty anagramy vždycky jsou anglicky, no, jo, no. A Santa Satan, to je super, no. A když řeknete Patrik, tak to z toho vyleze krepák, když trochu chcete, protože, nebo Kirtap třeba. A Kirtap je skoro podobný jako květináč. Puh, že není, no a co, kde jste, abyste mě soudili. Tak. To bys měla přečíst nějakou knížku Teorie chaosu. Já bych zůstal u ty knížky. Patrik rovná se Satan, obviously, tomu jsme se už dneska dostali. Dressel ještě píše, ono to je v tom, že ten nový framework dá člověku nový náhled na svět, odemkne to nové souvislosti a tak dále. Jenže je rozdíl, když je ten framework nějaká akademická filozofie, sociologie a tak dále, a když je to konspirační mindset. Ekonomie taky umí být toxic framework, vnímání světa jen skrz čistý. Ano, jasně, jo, to je pravda. No. A je to vesměs vždycky podobný, no. Tomu se říká postmoderní myšlení. Skoro. Skoro. Skoro bych si troufl říct, ale. Já tady ještě nějak scrollu, jestli nahoru tady nevidím něco lehce satanistického, protože ono se bohužel nedá úplně dobře vyhledávat. Nedá se úplně dobře vyhledávat na Facebooku právě tady v těch příspěvcích. Ale můžeme možná zkusit ještě ohledně toho satanismu. Co kdybychom si dali trošku počkat? Dáme si trošku ještě lehulinkovou analýzu tady. Ohledně toho satanismu. Tak tady mám tohle video. Zkusme vyhledat, dáme Satan na Aeronetu, jestli tam bude dobře vyhledávat, fungovat vyhledávání. Ruská televize rozmázla šikanování Štefana Harabina na Slovině jeho vykonstruované začení. Ježišmaratých, Británie se snaží o transformaci Evropy do Satanistánu. Nemůže umít normální titulky. Normální titulek, vole, který má jednu větu třeba. Nejprve v Egyptě uvítali návrat Amon-Ra, potom v USA připravují populaci skrze UFO na akceptaci exopolitické reality a nyní v Cornwallu pochodují soudci posledního soudu. Oni jsou tak strašně mimo, tak strašně, strašně mimo. Ve službách Satanovy synagogy, děsivý příběh srbského prezidenta. Dobře. Tady měli ještě list předpovědí Hambálkové, fakt? A počkej, je super, že jsou lidi, kteří se tomu věnují. Mluví se nám zde odkazy na předpovědi naší největší faninky paní Renči. Spousta z vás by ráda viděla, jak často předpovídá, že se to stane a jestli už něco vyšlo. Vzali jsme na sebe nelehký úkol a prostě její příspěvky za letošní rok prošly. Všechny její předpovědi krásně, teda přesně uváděla termín, kde se to stane, jsme zapsali do tabulky. Nebylo to lehké. Po hodinách hysterického smíchu, pravidelně střídaným s usedavým pláčem, třemi lehkými mrtvicemi a jedním scelháním svirače se nakonec povedlo. Nice. Do tabulky jsme zapsali pouze předpovědi, u kterých Renča vyjádřila alespoň přibližné datum.
Dalších 254 tisíc příspěvků typu brzy se to stane, jsme do tabulky nezapsali. Vidět si obrázek sami. Můžeme to otevřít. A je tady to? Počkej, mají tu tabulku někde linknutou? Ne, to je prostě screenshot té tabulky, takže my nevíme, co to bylo. Jak to, že všechno ne? Je. To je škoda. Jinak záhadné to znamená ve světě renči asi tři možné události. Padne vláda ČR, změní se světový řád, že bude zdarma pro všechny a Trump se stane znovu prezidentem. Obviously, jo. Makes sense. Ale nemají to jako sdílenou tabulku teda. Dobře demagogizovalý tady to. Ten svěrač je jeden? Ano, evidentně jeden svěrač. Ten reverzní clickbait, přečteš si nadpis po tom článek, co by náhodou tam bylo něco jiného. Pravda. Patrik je zběhlý v Excelu jako já? Nejsem super znal, že znali v Excelu, jenom vidím, že když tu není sloupeček, vole, a není tu link na tu tabulku, tak mám asi zmůlu, že? OK, nevadí. Ne, že trošku mě mrzí, že tady není ta část s tím, co to mělo být, že? Tady to taky není trochu. Stane se to na Silvestra, zmatený Biden, OK. Jsou prostě jiné další příspěvky, OK, chápu. Nevadí. No dobrý, OK, asi dobrý. Já si myslím, že tady ani nemá smysl jako rozjíždět. Nevíte, kdo by mohl psát, když tak přemýšlím. Jak to je se satanistama v Česku teďkon? Když tady ty lidi, když já jsem v jejich pohledu teda další satanista. Kdo o tady tom píše? Satanisté v Česku dáme. Schválně, no takovýhle. V Česku žijí desítky aktivních satanistů, a nezajímá. Já potřebuji takový ty pseudosatanisty, ne ty reálně, jako ty, co se hlásí k různým averzním vůči křesťanství, ale já myslím, jakoby nepíše o tom nějaký bullshit web. Kdybychom na to narazili, co tady ty lidi vyhledávají? Možná půjdeme na Seznam, to tady jdeme spíš, ty jo. Že na Seznamu by to mělo být spíš. Přes Vánoce covid i chřipka oslabí, pak rapidní nárůst. No to se dá očekávat. Temné srazy satanistů v Praze. 2018, hlavním podle satanistů, tajemství satanismu, epochální svět, to bude krása. Stále více mladých lidí přitahováno satanem. OK. Vidíte, jak to vyhledávání funguje úplně jinak na těch platformách. Jo? Dinger to bude až moc kvalitní. Satanisté podpořili LGBT komunitu, jasně. Na Slovensku je kapela satanismu pro Batolata? OK. Čerstvé zprávy CZ, to už vypadá docela šitově, ale mě jde o to, kde byste se právě dočetli o těch satanistických bullshitech, jo? RF Hobby článek, jo? Vždy proti proudu, co to je? OK. Vím, co to je, čerstvé, ježišmarad, to je zase nějaký agregát, ne? Enigma Plus. Co vše satanismus obnáší? Jo, ale to je, jo, Enigma samozřejmě. Kdo to psal? Jiří Nechanický. Oni mají prémium taky? Fakinel. Logicky, že zavedli prémium. Takže Epocha Plus má taky prémium už. Mají tady prolinky na Epochu Plus. To vznikalo ještě za mě, děcka. Já jsem byl první šéfredaktor Epochy Plus, pro ty, co to nevědí. Se mi to net propsalo? Vypadá to furt stejně. Jako před těma 7-8 lety, a už tehdy to vypadlo šity. Mají taky to? Mají taky... Či můžu si to prostě, když to prolinknu, tak... Ne, mají články, vypadá to zatím zdarma, ty. Kdo ho promítá na oblohu? Nejšilenější konspirační teorie o měsíci. OK. Cool. A vidíte, že se tam debinkují ty konspirační teorie v té epoše aspoň, tak? Aspoň trochu. Tady plus koreně, jo? Dá se tady prostě koupit to plus nějak, jakože tady nahoře, očkat. To
Vyloženě musíte vlíst, elektronická verze, tištěná verze. A Epocha to nemá? Oni to nemají sjednocený? Proč? Proč to nemají sjednocený, ty vole? To nedává smysl. Tady elektronická verze si můžete pořídit. Okay. Ale články vypadají, že jsou prostě... Některý jsou, některý nejsou za paywallem, tady ty většina není, no, okay. No nevadí. Tady má teda satanismus, tady je schovaný, no dobrý. V pohodě. Tady máme Dingir, kde to bude až moc kvalitní, předpokládám. OK. Cože zdroje, jak si dovolují tady psát zdroje, ty. Stále více mladých lidí přitahováno satanismem, to je 2000, vole. To je 2000, to pro nás není úplně relevantní. Zde nejde jen o plundrování hřbitovů. Společnost je ohrožována daleko závažnějšími případy. Komise pro sekty a kulty diecéze Linz Andreas Girkovský. Připomíná minulý rok, kdy policie ve Finsku osvědčila 4 mladé lidi ve věku 16 let z rituální vraždy, při které svoji oběť umučili a poté pojedli její ostatky. Jo, cool. Zajímavý. 23 let zpátky, jo. No. Já předpokládám, že bychom to ideálně našli pravděpodobně, že to nebude mít jakoby centrální platformu, ale že to bude obtížně vyhledatelný, protože byste prostě museli procházet weby, jako je Aeronet, Protiprout, První zprávy a jejich variace, Zvědavce a tak podobně. A hlavně na těch sockách se to bude šířit. Že prostě lidi jako Hambálková a spíš jako tady ten člověk, co mě točil to video, tak do toho to budou vkládat, aniž by uváděli zdroje, a to vytváří to povědomí o tom satanismu. Plus se dá pravděpodobně podívat na nějaký, tam mě to našlo nějakou diplomku, ne? Která by to potenciálně mohla analyzovat tady to. Jsem to někde viděl, satanistické rituály spolu českých satanistů 21, jo? Na repozitáři. Historie satanismu České republice, vražda jako rituál. Tady 2021. To máme nějaký materiály. Na ukáčku, satanistické rituály spolu českých satanistů. 21. Rituál satanismus, církev satanová satanská bible, první československé sekty, satanová komunita, metodologie výzkum, empirická část. OK, takže vyloženě jde o církev satanovu? Tady má nějaký definice, tady je rituály. Rituály definovaný, satanismus. Mně na mysli vysvětlit, co znamená pojem satanismus. Patří mezi nová náboženská hnutí, ten termín začal být v 70. letech sociologické literatuře a má označovat některé nové formy náboženského života, jasně. Satanismus je pojem tedy opět velmi obtížné definovat, jelikož se liší od jedince k jedinci. Satanismus je takový, nemá jedinou posvátnou knihu, ne všichni satanisté věří na satana jakožto duchovní bytost. No, právě, no. Právě. To je právě ono. Nepředstavuje žádnou ucelenou tradici, vychází z různých směrů, jako například okultismus. Fenomén satanismus je obtížně uchopitelný, je vnitřně rozporný, hluboce diferencovaný a ideologicky rozteklý, takže jednoznačně říci, co satanismus ještě je a co už satanismus není, je zhusta nemožné? Právě zcela nemožné. Jo, to je právě ten problém, na který jsem narazil, když jsem si právě četl o těch amerických filozofkách satanistech. No. Problémem, co se týče definice, jsou pak také skupiny, u kterých se spíše než o satanismus jde o jakýsi mladistvý protest prostřednictvím satanistických symbolů. Ano. Jasně, no. Satanismus náboženský je ten, kdy satanisté uctívají satana formou modlitby, vzýváním, vykonáním pro ně oběti a podobně. Vrcholem těchto rituálů je pak tzv. Černá vše, ovšem otázkou, jak moc si tu akce skutečně kdy probíhaly a do jaké míry byly pouze fantaziemi křesťanských odpůrců tohoto vyznání, což většinou byly, no. To je něco jako rituální vražda u Židů, že jo? Která se táhla napříč staletíma v podstatě. Už je telefon?
OK. Sorry lidi, já tady ještě udělám pár věcí. Já tady zatím pustím aspoň nějakou hudbu do pozadí. Já tady musím poslat nějakých pár věcí a hned budeme pokračovat. Tak. Dobře. Já jsem totiž měl telefon v jiné místnosti a myslel jsem hovory, takže teď tady musím fixnout pár věcí. Kartáč se nedostal, jenom jsem to, neměl u sebe telefon. Mimochodem mám nový telefon po několika letech, to strašně dlouho mi trvalo to nastavit včera, to je všechno. Počkat, to je první věc je totok. Proč mi nejde poslat? Tak. Já to nemám historii zpráv, to je skvělý. Tak. Jedna věc a ještě to pošlu. Tak. Zjistil, že má docela šikovnější foťák tady ten firmware. Když potřebujete pevnou linku, ne, nemám pevnou linku, jak si můžeš vyvinout, mám v ruce telefon, ale nechal jsem ho v jiný místnosti, když jsem cvičil, víš. OK, a ještě musím poslat jeden link a to bude všechno. Jak se hledá číselník na klasickém telefonu? To si vždycky čapnul si za to číslo, který si chtěl vytočit a štáhnul si doprava a nechal ho vrátit zpátky. Easy as that. Tak, sdílet, kopírovat odkaz. Tak. To dá vložit takhle chytře, jo, nice. A tak, OK. Funguje docela dobře. Já jsem měl ten telefon už strašlivě zasekenej a už mi nefungovala ani pořádně síťovka, takže mi vypadával internet, takže jsem fakt potřeboval telefon. Konečně jsem se k tomu dokopal, protože já telefony nemám rád úplně. Takže jsem neměl největší motivaci, ale mám to už teda konečně nastavený. Správný boomer, víte co? Telefony nepoužívá, na TikTok chodí, jenom když jde nahrá video na desktopu a pro mě to má s Instagramem, ty vole. Jak se to vyhodnocovalo? No ale já neznám tu mechaniku, ale přijde mi to poměrně logický v tom, že podle toho, kde máš umístěný tu věc na číselníku, tak podle toho, jak dlouho jsi to táhnul, nebo nakolik jsi to táhnul, tak to vyhodnocilo to číslo a podle toho to poslalo dál informace, ne? Na záznamu mute nebude, na to mám práva, Barbo, v pohodě. Já už jsem si zaplatil rozšířenější licenci právě na Epidemic Sound, to znamená, že už mám, protože my, co vyděláváme hodně peněz, tak jsme strašně rádi, že si můžeme dovolit, když řešíme práva, tak jsem si zaplatil rozšířenou dražší verzi práv, to znamená, že na víc kanálech, na jedné platformě můžu mít tu hudbu, takže já si můžu dovolit některé tracky, nebo tracky odsud pouštět i tady a dá se mě to dávat třeba na Patrikovi streamy, protože to mám policencovaný, no. Ale nemůžu jiný samozřejmě, když jinak by to ne, jinak to. A občas se bude stávat, že se o to budu stejně prát, protože YouTube to neví, no. Xiverny, ahoj, zdravím tě taky. Tak. Co jsem potkávala přes metalový kluby, tak jsou brutálně rozlítaný do neironických rituálů přes takový ten protestní, filozofický, pro čistě módní, líbí se mi to vizuálně, k metalu to patří, jasně. Jo, přesně tak. Udělali spiknutí satanismu nebo satanistický týden, to by mohlo být fan playlist. Já udělám teďkon zejtřek jenom o tom, jak já jsem se stal tím satanismem, trošku tam zmíním právě ty problémy s tím. A zároveň já tady v Obsidianu mám právě už dost věcí, když jsem právě na spiknutí řešil ta videa o satanismu trochu. Řešili jsme teďkon, že jo, ty celebrity a satanismus trošku jenom krátce. Satanistické celebrity a jich tajná dvojčata. Pak jsem řešil satanismus trochu... Tyjo, náboženství podle mě ne tolik, tam jsme řešili vědu primárně kolem toho.
řešili tady v kabale možná trochu, o té židovské kabale, jak byla zneužitá v 19. století, ale nejvíc to bylo v QAnonu a úplně začátek toho satanismu a čarodějnictví byl tady. Zvládnou USA čarodějní ilumináti, tady jsem trošku řešil podle mě taky satanistický strachy. Ale určitě na to udělám ještě historický video kolem té morální paniky v druhé polovině 20. století ve Spojených státech, na to udělám samostatný video určitě. Ale teďkon dám spíš takovej ten, to čtení v té symbolice, to dám na zejtřek, no. Přemýšlím, jestli to mám tady, či to je antisemitismus, jestli tu mám někde. To byl ten tot, morální panika, únosy dětí. Ten preschool trailer, já jsem podle mě tady to měl už nějakým video, vystřihnul jsem to, že jsem si řekl, že to dám na samostatný video. Ten McMartin preschool trial. Uvažuji, jestli bych to nějak zmínil, nebo jestli to víc jako ucelím. Že bych to víc ucelil možná trochu. A toho Johna Todda jsme tu měli. Mikea Warnkeho jsem podle mě tolik neřešil. Myslím, že o tom Mikeovi Warnkem jsem mluvil právě v tom videu o Johnu Toddovi a čarodějnictví ve Spojených státech. Zkus West Memphis 3, když už si stanista, co je West Memphis 3. Jo, to jsou tyhle. To je ten, ne? To je zápletka Stranger Things, poslední série. Není to tak? To je ono. Jo, to je ono, ne? Jak je obvinili z satanského rituálu, není to ono? To by možná chtělo samostatný video na ně. To je docela dobrý point. Tam britskou a kapela verzi hymny. To je jako zvláštní seznam, tyjo, co tam mám puštěný. Jo, to je ono. Vybavuju si to. No. To bychom mohli, hele. To není špatný nápad. Já si to dám do svého seznamu témat. Můj seznam témat je poměrně... West Memphis. Tak, že si sem dám, jak jsem se stal satanistou. To si dám na, to budu točit zítra, to si jenom takhle zažlutím. OK. A to je docela good point, no. To dáme, že bychom dělali satanistický speciál na Vánoce. not bad idea, to je ve skutečnosti. Vidíš, ty jsem rozhodně ještě v Obsidianu neřešil, protože já jsem spoustu těch věcí ještě nezapisoval si sem. Mám různě rozházený po poznámkách. No, vidíš, ty, tady to zavřem zatím. Yes, please, si piš, to udělám. Na YouTube je o tom pár videí, dokonce česká hra bych něco jako ústředna pro dotační volbu, pošel co to, jo, vyřešíte ty telefony, OK. Patrik má práva na všechno, viď? No, na všechno ne, mám práva na to, co je na tady té databance. Já už jsem si právě za ty roky vyčlenil některé databanky, které jsou lepší a horší. A Epidemic Sound mi funguje dobře, tam mám na hudbu z posledních dvou fakt a spiknutí a myslím, že jsem to použil ve zvědátorech někde, tak jsem bral odsuť a dělám si na to tady třeba, vidíte, playlisty přípravný. Mám deskovkový playlist, roswellský playlist, majestátní, zajímavé, sentiment, elektro. A dělám se tady iluminátský playlist, kde tady mám prostě tracky, který mám připravený na určitý části iluminátů, vždycky s poznámkou, na co to jakoby plánuju. Takže a ta hudba je kvalitní z toho Epidemic Soundu, není to žádná shitty databanka, je to fakt kvalitní hudba. A za B, no to je ten základ, že jo, a za B prostě je to použitelný na víc platform, no. Takže pokud byste chtěli být jako tvůrce, anebo chtěli řešit třeba, že jenom na jednu platformu, na jeden účet na každý platformě chcete nahrávat třeba nějaký videa, jakýkoliv, tak doporučuji Epidemic Sound, protože mají relativně levný předplatný a ta hudba je fakt kvalitní. Je tam hromada různých žánrů, mají tady zároveň i sound efekty, obrovský množství sound efektů. Takže doporučuji, je to docela dobrá centrální databanka a musel jsem se procpat hromadou různých jiných databází, abych se dostal sem a našel tu správnou. No.
Tolik materiálu bychom točili hlavě rozhodně. Kafiko, dobrý odpoledne. Už máme odpoledne, jo, 14.38, to je. No, ok, já se dám asi lidi za chvilku oběd a pak dáme asi nějaký hraní, mám takový pocit. Já se ještě trošku se sumíru tady v hlavě, co provedu s tím satanismem zítra, ale mám už docela představu, že spíš tam jako naznačím, co má Dingir ještě o satanismu. Tady mají docela dobrý intro, si pak asi přečtu možná. Dlouhý stín antisatanistické paniky, jsem ani nevěděl, že mají tady ten článek. Od Vojtíška, nice. Není Vojtíšek ten, co jsme ho měli na Zvědátorech? Teď počkej, teď si nejsem jistý. Nebo... Ne, není, teď se nejsem jistý. K americkému satanismu měl docela dost pěkný rozhovor reportáží Genetically Modified Skeptic, ale to nejspíš nosím dříví do lesa. Hele, já ho znám, ale moc se na něj nekoukám, vidíš, to je dobrý point. To je docela dobrý point, jako pokud to někdo už zpracoval, já se nebráním tomu občas se inspirovat nebo najít si o tom víc přes tady ty dobrý tvůrce. OK, cool. Já ho ani neodebírám, já právě nesleduju za stolik tady těch lidí, takže... OK. OK, nice, ten má víc věcí, koukám, nice. Tady to lidé takhle sledovali, mě sere, ty vole. Vy zadáte parametry, ten Google je fakt strašný, vy zadáte přesný parametry a on vám to vyhodí, vole, 10 videí a pak vám to dá si úplně jiný, jakoby, tvůrce. OK, tady je zpátky zase. Jo, a zase je to takový, a kolikrát to jde úplně jinam, jako. Ben Shapiro catches himself agreeing with satanism, oh nice. Oh, to bude studnice materiálu, koukám. Jak to má se zdrojema? Recently I... Jak to má se zdrojema? Tady řeší teda jednu konkrétní knížku a tady s nimi máte přečíst, to dává se docela smysl. Tady máte support a tak. Resources for atheists in need. OK, nice, má tady. OK. Jsou ale jako spíš obecný zdroje, koukám, dobře. Dělám jenom, jak to má řešený, on bylo, že cituje, jo. Tak když používá knížku, to dává smysl. Ale díky za tip, vidíš. Google nejde úplně na AI a to je problém. No on právě jako jede, ale na takový, která nefunguje úplně dobře. Ohledně recommendation algoritmu a vyhledávacího algoritmu. To je fakt rizovka. Na to existuje docela dobrý videa, to jestli se mu nevěnoval i Corridor Digital už ohledně vyhledávání Google, a nejsem si tím jistý. Bylo to trošku mimo jejich jakoby záběr, ale oni ho používají, že? Dinger by mohl mít taky, to je good point. Dole tady? Antisatanistická panika, hele. Satanismus, jo. Super. Stále mezi námi, nice. Oh, vypadá to, že tady je tolik, což je dobře. No, má materiál na čtení, to jo. Konspirační teorie a náboženství. Co ale četl, ne, podle mě. Tak radučky jenom. Jo, to mluví o knížkách konkrétně. OK. OK, v pohodě. Z čulu tě vidí. Není to úplně dobré. Je zvítězil divák. Kvalpata, ahoj, díky za follow. Jo, taky mají tady, hele. Hexafobie. Chorobní strach 666, jo. Mají tady různý témata. Satankon 23, protesty zevnitř i zvenčí. No toho mají víc už tady na satanismus jako takové. Mají konference, jo, to byla konference z Lenska už. Konspirační teorie pohledem religionistiky, to jsem tuším četl, ale nejsem si úplně jist. OK, cool, takže myslím, že si, já si něco malo ještě dočtu na Dingiru. Zítra ráno. A dneska odpoledne. Ale spíš to zejtřejší video postavím na tom zneužívání symboliky toho mýho videa, no. Prostě jsme...
Jak to pojmu, ještě uvidím. Z toho mají strach i Hippomonstro se Squipedy, ale vždycky, ano. Jak horoskopy, trošku, je to trošku jako horoskopy, ano. Uvidíte, má to 3900 shlédnutí, skoro 600 komentářů, nevím, není už to trošku dál? Jo, 600 komentářů, okej. Takhle blbě, blbý formát, ty vole. What? Jo, musíte udělat tohle, už to vidím. No, už to stojí. Bude mít tohle skoro stejně slídnutí jako to moje video, to je nejlepší. Tohle. Že aby jsme další 60 přidali, to byste mohli, no, samozřejmě. Uvidíte, jak to bude relevantní, no. Záleží, jak se to zobrazí, že? Dobrý, no tak každopádně feny na vodu už mají dosah, jsem satanista. Woo! To se počítá asi. Samozřejmě, když tak lidi, kdo jste tady prvně nebo nevíte, tak když dáte vykřičník spiknutí, pošle vás to na můj kanál, tady mám teďkon v podstatě 3 měsíce. 3,5 měsíce, je tam skoro 70 videí o konspiračních teoriích, vědě kolem nich, různých dezinformacích a tak podobně. A to video, který teďkon řeším, tak je tohle. Ještě vám linknu to video, který máme když tak na Discordu, kde o mě mluví v tom čase asi 1.05 a je to napříč ten videem 1.07. To bylo tohle. Já jsem se stal satanistou, no. A nemůžeš tomu věřit naplno, je to o emocích, co myslíš? Co je tady to za ten, či co to je za song? V jakém jsme to playlistu? To jsem měl připravený na nějakou část Illuminátů, mám pocit, že 2 roky zpátky, ty jo. Jo. Já tady mám různý jakoby nápady na to, v jaký části toho videa použít tu hudbu právě. Že vraj, jako určitý části jakoby produkce, preprodukce jsou, že vybírám i hudbu, abych věděl, jak jako naladit ten tón potom toho scénáře nebo natáčení, no. Blbý je, že už mám několik intro hudeb vybraných a nejsem schopný se zatím rozhodnout, protože některý jsou fakt cool a každý má trošku jiný tón, to má samý u outro hudeb a tak dál. Počkat, ty jsi tak nějak předpokládal, že tomu dojde, když jsi vzal to triku? Ano, Dirmone, já jsem vyloženě si to tričko bral na video o QAnonu poprvé. A říkal jsem si, že bude prdel, kdyby se někdo takhle interpretoval a měl jsem ho předevčírem nebo když jsem točil to video o Zítkovi a tam jsem to nečekal, ale přišlo to. A vyloženě ze mě udělali satanistu, protože mám tričko kapely Dítů, Stepstormhal, na jejich koncertu jsem byl, takže... jako nečekal jsem, že to vyjde takhle, ale vyšlo to. Říkal jsem si, kdyby se toho náhodou někdo chytil, ať se utopí v symbolice, no. Jako jo, no. Tada, success, vole. Jsem satanista. Ach jo. No super. Dobrý, takže já už tady mám nějakou literaturu, dáme tam nějaký krátký intro a pak budu muset udělat vyloženě o satanismu video, mám pocit. Jako vyloženě samostatně o jako těch rozdílech v tom, o ty satanistický panice spíš. Ale to zní skoro jako docela velká věc, upřímně. Já to budu krátce řešit i v Illuminátech tohle, v posledním dílu. Takže to už, co ještě počkáte. Tady to, ale... Měli bychom na to udělat nějaký spiknutí, no. Jo, šikulka, no. Pokračování Illuminátů, rozhodně. Při výběru intra ti pomůže chat. Rozhodně, to je. Ale to je, já když se na to podívám, jenom for fun, protože já lidi půjdu asi se rád za chvilku pauzu, dám si nějaký asi oběd. A pak dáme asi, přemýšlím, jestli Long Dark nebo něco takovýho. Když dáme tady, co tady máme, jo. Co tady to bylo, či to nebylo intro, že jo. Finále to ne. Intro line, tady to jste slyšeli v předpremiéře na Patreonu, upřímně. Hello, motherfucker, ahoj, slípře. Tohle jste slyšeli na předpremiéře na Patreonu, pokud jste to viděli. To mám vybraný už asi 2+ let na intro Illuminátů, ale nejsem s tím teď úplně super happy. Víte, intro 1.0 třeba. Mám jako představu, co tam bude vizuálně. Takový pomalý nájezdy kamery. Do místnosti, kde budu natáčet, to je taková stará knihovna. A pomalý vlastně příjezd k nástěnce, anebo vlastně odjezd, on je to obrácený. Jo, dáme tady trošičku spoiler. Ta pointa je, že jedna z pracovních verzí intra je, že začínáte na close-upu, na, víte, co blízký záběr,
na close-upu na nástěnce, ale ještě to nevíte, že jste úplně na nástěnce. Vidíte prostě nějakou fotku, nějaký symboly a takhle mezi nimi jakoby přejíždíte a možná tam dávám titulky na začátku. Jo? Jedete vlastně z temna, je to pomalej expanding shot. Jo? Možná můžu takhle změnit kameru, až toto končíme. A v podstatě teď, jak přichází ta, co to je? Paní basa, to je čelo, se nejsem stej. Tak v podstatě začínáte víc vidět další věci, nějaký linky z červených těch nití, jak vlastně začalo prolinkovávat. A nějaký další obrázky a informace k tomu. A vlastně začínáte postupně odhalovat celou velikost toho, jak jedete vlastně s tou šňůrou a začínáte odhalovat, že to není jenom jedna věc na nástěnce, ale že je tam víc a víc, že se různě šněrujou a proplítají a tak dál a mezi tím vám jedou nějaký základní titulky. Ale to je jenom jedna z verzí, se kterou nejsem 100% spokojený, takže je možný, že takhle to vůbec nebude. Protože já mám v plánu udělat vlastně to, co mám tady v Obsidianu. Jo, což je moje něco jako pracovní nástěnka iluminátů, tak mám v plánu pak, až bude dodělaná, tak ji udělám fyzicky. Jak to spolu souvisí všechno. Jak vy to nevidíte. A vlastně to bude takhle udělaný a bude se to postupně odhalovat, abyste viděli celou tu šílenou propletenost. A odjede to od té nástěnky. A přijde to k tomu stolu, kde já budu sedět a točit. To je verze 1.0. Ta hudba je skvělá, přesně Alain. Ta hudba je... Moje husinu. Já jsem právě strávil strašně moc času tady na té databance i na jiných. Jenom tím, že jsem vybíral hudbu, protože jak asi víte, tak mě jako hudba je alfa omega jako mají videí občas. No, často. Takže jako když najdu tu správnou hudbu, tak kolikrát ať se děje, co se děje, tak pro mě je strašně důležitý jako realizovat, no. Těším se, ale Dětlov mě i rozbrečel. No, hele, bude to jiný než Dětlov samozřejmě, protože Dětlov má jasnou storylineu, jo. Ale já se ji pokusím jakoby reprodukovat tady tu storylineu, trošku vytvořit vlastní lineu, abyste se trošku jakoby s těma postavama zblížili, abyste chápali jejich motivace a můj přístup k iluminátům je víc vzít ty historický data a ty odhalený materiály a jako vytahat z toho, co nejvíc jakoby lidský příběh za tím vším, aby ten divák víc měl prezentovaný data, ale chápal, co to znamenalo být iluminát, co dělal Weishaupt, proč to dělal, co dělal ty ostatní a jaký to mělo dopad. A takhle to vlastně pojede napříč těma videama. Takže já jako doufám, že ten lidský příběh tam bude taky. No, tak uvidíme, protože to je trošku větší výzva než u Dětlova, kde to byla relativně separovaná událost, no. S jasně danou z toho chronologií. Ahoj, Otrmano. Ertlmano. No, mám tady ještě nějaký intro, mám outro bavorských, jo, či? Jo, to je jedna z verzí. Čkej. Jo, tady to je další, jo. Intro buď kapitoly nebo části. Počkat, co je Björ. Schválně. To jsem podle mě našel relativně nedávno tady to. Co to je za track? Jo, to jsem líbil ten... Disovej pokles dolů. Co bys nepamatuji tady ten. Jak to graduje? Jo, jasně. To mělo být intro bavorst části o zednářích? O templářském zednářství? O čem to mělo být? Si myslím, že jo. Kdy vlastně jakoby vyprávíme tu jejich fiktivní historii. O toho Šalamounova chrámu přes templáře a tak. Jo, a teď tam přichází ty hodinky. Jo, to je ono. Protože oni se dají pak používat ty části samostatně, že něco vyříznete, něco použijete, že jo, namixujete to a tak. Ty hodinky se mi líbily, to tempo. On tady jsou hodinky, ale chápete, co tím myslím.
A ne, ano, a ještě tam byla variace, že to bude součást intra jako takovýho, kde bude řekněme zahraná část setkání Illuminátů. A to tempo je vizualizovaný jakoby průchodem a střihama ve starých budovách, kde se scházejí. A popisujete vlastně tu, jak si je lidi představujou, tak. Takže tam právě ta, ano, přesně, jak píše Helidor. V kutoholky vadlo, jo. A vlastně je to takový to intro do té tajemnosti toho hnutí. Můžeme to pokračovat, ale hovince přeskočím. Tady to začne kradovat trochu. Protože oni v tu chvíli z toho použijete dvě separátní části. To intro je trošku jiný a tady ta část od 1.20 jde dál. Je samostatný intro skoro. A jak to finishuje tady to? To dropuje? Jo, husina. Jakmile mám husinu, tak vím, že tam hudba jde. To je můj detektor. Moje tělo pozná automaticky dobrou hudbu. Jo, tady není úplně... Ano, tady není žádný jakoby vyloženě eskalace. Tady to eskaluje, ale není tam ten boom, takže tam bych musel vymyslet, jak to prodat, no. Ale má to cool stoupák, no. Jo, tady ta část mě baví, no. Já mám strašně rád jakoby hudbu, jakoby ve audiovizuální tvorbě hudba podle mě je strašně důležitá. A zvuky obecně jsou strašně důležitá součást toho všeho. A když máš dobrou hudbu a sound design, tak jsi schopný přebít strašně moc nedostatků. Když víš, jak pomocí hudby a zvuku vyprávět příběh, tak ostatní věci jsou relativně sekundární. Samozřejmě ten skript, na čem je to celý postavený, taky hraje roli, ale víš, co tím myslím. No ale to je zase jenom jedna z variací, jo. Jak říkám, těch variací je spousta. Tady to je drsný outro. Jo, to já nebudu spoilovat, protože to možná použiju. Jasně. Odhalní nástěnky, zkrátě vyříznou prostředek, počkej. Jo, to byla další verze, ale to bylo podle mě, to nebylo úplně do intra, ne? Jo, to nebylo, to bylo do titulku potenciálně. A to je moc uplifting, no. Jako je to dobrý, byl to tady dobrý ten. Když to bude přicházet odsaď sem. To mělo být outro, jedno z outer podle mě. Kterýho dílu? Myslím, že druhýho? Že druhý díl měl být outro tohle. Protože každý ten díl má trochu jiný tón a podle toho bude ta hudba trochu ho provázet. Třeba antisemitismus má hodně takovej simplisticky to říct, melancholický až smutný tón, kde tady ty jakoby machizivní orchestrály moc nebudou, protože tam nesedí. A to bude spíš jakoby smutný a jednoduchý. Takže housle, jedno, jo, klavír a tak. A ne takovýhle závěry. Tady to mělo být podle mě outro, který je díl. No. Chvíli věcí, je tady ho teda víc, no. Piano outro. Tohle jsem zamýšlel na třetí díl. Že tady máte ještě mluvení podle mě, tady se jde do závěru. Tady se jde do závěru a pak je, na titulky je ten, tady vidíte vizuálně ten drop. To je ještě podkresový a pak přicházejí titulky. Je to zase jedna z verzí, jo? Protože tady ten styl hudby se ponese celým tím třetím dílem. Disturbing piano a housle.
s takovým temným dopadem prostě, víte co, holokaust, nacismus, to je antisemitismus, který přetrvává staletí. Prostě tam nemůžete úplně doufajíce budovat dušný zámky. No. A upoutávka na 4. Hello, Romane, dobrý den, díky moc za 20 měsíční resub. Tady jsme trošku se odklonili od hlavního tématu, a to nevadí, protože já tady ještě záznam uříznu. Hello i tobě. A tady mám nějaký outro a trailer a takovýhle věci, takže vidíte, že tady toho, jako samozřejmě tady v tom seznamu není všechno. A já to budu ještě dál procházet a hledat, takže je to docela jako zábava, no. A samozřejmě pak následně tady to procházení i určuje, jak to napíšu, že jo. Takže když už budu 100% vidět, co, proto já potřebuji tu hudbu najít. Jaký intro třeba bude v Bavorských Lumenátech, tak podle toho napíšu, já ho ještě nemám napsaný. Mám jako různý verze, jak si to představuju, ale ještě jsem nenašel tu hudbu, do který, až ji uslyším, tak řeknu, jo, to je ono, tam to zapadne a bude to. To vlastně podobně to bylo u mýho videa s tím, že jo, Dutá země a samozřejmě Djatlov. Tak Djatlov byl úplně jasná hudba, tam jako se, až do té míry, že to mám demonetizovaný, respektive to video mi nic nevydělává, bohužel. 350 tisíc views a nic z něj nemám. A cesta do středu země byla vyložená, že jsem našel skladbu na Epidemic Soundu, tady, a věděl jsem, že to nějak chci použít, ale nevěděl jsem přesně pořád jak, a nakonec jsem jako trošku se stříhal. A trošku mě mrzí, že jsem to intro v podstatě točil těsně před vydáním videa, protože si myslím, že se to zasloužilo ještě lepší dodělání, když jsem si právě nedal ten čas. Djatlov je stejně lepší? Djatlov je specifický. Djatlov je specifický v tom, já takhle vlastně nemůžu pouštět tu hudbu. Djatlov je specifický v tom, že myslím si, že na intro jsem strávil mnohem víc času v první řadě. Taky ne tolik, kolik bych chtěl, ale mnohem víc. A za B, ta hudba prostě byla geniální v tom, že byla v podstatě dělaná přímo pro to téma. Takže když se podíváte na... Když dám teda znova fakta, Adam Djatlova, já to někde linkuju dole, ne? Pane Djatlovovi. Mlč. Já jsem je tady kreditoval někde, jo. Sorny Nye od Kauanu, teď to nemůžu pouštět, protože bych dostal ten. Tak oni vyloženě dělali album Sorny Nye jako omáž na Djatlovou výpravu. A prostě to, ty dva tracky, Aqua, a počkat, ještě tam bylo jedno, ne, který jsem použil. Aku až něco, ne? Se nejsem jistý. Tak to je prostě úplně, to se dělo jak prdel na hrnec. A já jsem vlastně dostal svolení od těch autorů, od Kauanu, jsem jim psal, ale ty produkční práva na distribuci vlastně někdo jiný, ten mi je nedal, takže mi to demonetizovali.
Bohužel, nebo jakoby prachy jdou někomu jinému, vlastníkům práv, no. Ale i přesto jsem si řekl, fuck it, ta hudba je geniální, takže já ji tam prostě chci a ta hudba je geniální. Když si poslechnete celý to jejich album, to je prostě paráda, no. Bolí tě poslouchat svůj vlastní hlas? Už ne, Martine. Už to tak není. Bejvalo to tak dřív, ale já už jsem zvyklý. Vzhledem k tomu, že ho neustále poslouchám, víš co, roky, když ho roky posloucháš na streamech a videích a už jsou doslova tisíce videí a tisíce hodin tvýho materiálu, tak to tak není. Spíš mě štve, když se přeřekávám do videí, když prostě, to se mi bohužel děje často uspiknutí, když někam směřuju myšlenku a řeknu to třeba blbě, tak to mě štve, ale ten hlas už dávno ne. To bylo na začátku dost. To jako jo. Máš nějaký tip na hledání hudby? Dávám na YouTube videa z dronu a hledání vhodné hudby mi zabere snad stejně jako samotný střih. V Opiku, pokud ti nevadí investovat třeba 2-3 stovky měsíčně do fakt dobrý hudby, tak bych ti doporučil to Epidemic Sound. Epidemic Sound je na to absolutně, tam je ta hudba naprosto geniální. A stojí to, ta levnější verze asi $10 měsíčně, bych řekl. Nevím, jestli to nezvedli už, možná na 15. Ale ohledně free hudby je to na hovno, to ti řeknu rovnou. Jako free hudba stojí za prd. Pokud chceš fakt dobrou hudbu, tak doporučuji nějakou tady z těch databank a za mě ten Epidemic má fakt dobrý věci. Ještě můžeš zkusit tu databanku hudby YouTube, ale já nevím, od té doby, co používám tohle, tak to je jak hovno na ulici proti Dortu, no. S tím, že Dort je tohle teda. Takže upřímně bych... Já to měl vždycky tak, že pokud to stálo za to, tak jsem do toho investoval, přestože jsem měl málo peněz. Takže pokud by ti to nevadilo, zkusil bych si poslechnout ty jakoby free accounts, můžeš zkusit poslechnout nějaký jejich věci, můžeš procházet doporučený, mají tady prostě, můžeš si tady dělat, ukládat playlisty, poznámkovat si ty tracky, já nevím, mně to přijde dobrý. Jo, máš tady přehled u každého tracku, jestli jsi zostáhnul a kdy, v jakém projektu ho máš, nevím. Máš tady vizuálně vždycky, protože já jsem se naučil, že poznáš hudbu podle vizuálu taky, že jo, podle waveformy, víš, co je to za typ hudby. Takže to ti taky strašně pomůže se rozhodovat, jestli to je ta hudba s tím tempem a délkou a směřováním, co ty chceš. Já nevím, je to přijde dobrý. A furt tady přidávají nový funkce, třeba jako Find Similar, podle té části hudby, kterou ty si vybereš, že najdeš podobnou tomu tracku. Jo. Můžeš stahovat buď full mix, nebo různý verze té hudby. Jako já, nejsem za to placený, ale je to fakt dobrý, ten Epidemic. No. Mně se hodně líbilo to hudební intro v Roswellském incidentu, ten postupný náběh. Jo, to mě taky, no. To už ani nevím, co to bylo za track v tom Roswellu, tyjo. Bude to vůbec doporučovat? Tady to doporučování vpravo je hrozný. Kraus, proč by se koukal na Krause, tyjo. To nenabízí Roswell, musím předělat thumbnailu toho Roswellu, mimochodem. Záhada hory mrtvých a tady vpravo má, vole, shity ten, tyjo. Ach jo. No dobrý. Jo, jsem poslal rozvornu. No tady to je čověče, vidíš, já se většinou pamatuju ty tracky. Co je tady to za track? Já už vím, co to je. A s tím jsem trochu spokojený. Protože tam jsme si zároveň hráli se zvukama. Tam je hromada různých inputnutých zvuků z Epidemic Soundu. Tamhle zmáčknutí tlačítka? Tady to tikání, to se tam přidalé všechno. Tohle samozřejmě je exploze, takový ty, to bylo caprdel, jo. Použití hromady různých záběrů a vytvoření příběhu na základě jako něčeho, co neexistovalo. To je byla jiná věc, no. Kdo jste sledovali streamy, tak víte, že já jsem měl hrozně dlouho problém tam něco napsat a mě to furt nefungovalo, nakonec jsem se rozhodl proto použít tu hudbu a vizuály se zvukama jako příběh spíš než slova. A myslím, že to bylo dobrý rozhodnutí. Že to fungovalo. Rozčilou tě tři vrtulníky mě taky. Mě mrzí, že jsem neměl lepší záběr. Souhlasím s tebou úplně, bádvo. A to byla, tyjo, tu mám někde tady... jo, to byl schválně, to byl... no, to byl to Ufim, nebo Cosmos Inverted, to nebyl Mission? Čekaj. Ne. To bylo outro. Kalisto to bylo. Intro Roswell? To bylo Kalisto. No, a bylo tam spousta jiných, který byly variace. Hele. Investovat se mi do toho nechtělo, ale zní to fakt dobře, tak možná zkusím díky. Hele, v Opiku zkus to tak, zkus to si pustit zdarma, můžeš jakoby si podle mě poslechnout ty věci s těma, s
Víš co, s vodoznakama, ale upřímně já fakt nemám žádný typ na dobrou hudbu zdarma, aby se přiznal. Já už to dlouho nedělám, protože z mý zkušenosti byl strašný problém to vyhledat a kolikrát ani nevíš, jestli ty práva na to máš. Protože různý servery a databanky a videa na YouTube ti řeknou, že je to royalty free a není. Jo? Takže tam je to i skoro lepší ušetřit svůj čas a vyřešit si práva tím, že si prostě pořídíš třeba nějakou dobrou databanku, což já jsem je vyzkoušel několik a ten Epidemic je fakt dobrý. No, uvidíš, ale uvidíš. A když tak holta YouTube databanka, no, tam máš jistotu. Jakoby. No, ale není to žádná bomba za mě, no. Musíš to prostě prohledat, já to párkrát zkoušel, pak jsem to vzdal poslední dobou. Raid korporace, teď skoro nikdo není online. Jo, jasně, jasně. Lidi, já dám pauzu na oběd, díky moc, že jste přišli na moje odhalení, co by satanisty. Zítra na to teda natočím spiknutí, abyste to měli pěkně... Abyste to měli pěkně na víkend. Nezapomeňte, že vycházejí videa třikrát týdně, to znamená, že když budete komentovat, sdílet, šířit nejenom spiknutí, tak budu moc rád, ale zároveň tady ty záznamy z Twitche vždycky jsou na dvou YouTubeových kanálech, Patrikovi streamy, tam jsou takovýhle pracovní a kecací věci a Patrikovi hry, tam jsou, je to šok, jsou tam hry. Takže tady záznamy konkrétně nemáme, ale máme je na dvou YouTubeových kanálech, takže budu moc rád, když se tam budete koukat, sdílet, to komentovat a tak dál. Pozdravujte korporaci a uvidíme se odpoledne. Já si dám asi ještě dneska Long Dark, uvidím, dám něco asi herního podle toho, na co bude chuť na odpočinek, jo? Super, mějte se fajn zatím, díky za pozornost a ať je satan s vámi!